Vítejte u dalšího dílu Cukr Free podcastu. Dnešním hostem je Veronika Navaro, která je tvůrkyní, podnikatelkou a také autorkou programu Žít hojnost. Vítej Veru. Ahoj Janínko, moc děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jsi dorazila až ze Šumavy. To je jedna z věcí, která nás spojuje, protože vy žijete už nějakou dobu na samotě na Šumavě. Žila jsi na Šumavě vždy, nebo jak, tě, jak se tvá cesta dostala až na Šumavu? Uh, nežili jsme tam vždycky. Uh, žijeme tam vlastně rok a půl, možná dva roky, skoro to bude teďko. A dostali jsme se tam vlastně tak, že uh, můj tatínek tam koupil nemovitost, kterou zrekonstruoval, bylo to právě na samotě. A uh, protože můj tatínek zemřel, předtím má zhruba rok a půl, tak uh, my jsme se do toho domku přesunuli a od té doby tam žijeme a totálně jsme se v tom našli, je nám tam moc hezky a vlastně loni jsme koupili ještě druhý pozemek, který je ještě mnohem víc na samotě a obecně do té Šumovy jsme se tak zamilovali, že už nechci žít nikde jinde. A jaký je to teda žít na samotě? Jaký tam jsou výhody a nevýhody oproti tomu žít ve městě a hra, hlavně pro takhle mladého člověka? No, um... Asi, asi to nebude úplně pro každýho. Ale jak jsem říká, tak my jsme se v tom s tomem úplně našli, protože tam žijeme dva jako partneři. A jsme skoro pořád spolu, 24 hodin denně skoro. A mě to dává hodně moc, protože jsem neustále v přírodě, bez toho ruchu města, ať už tím myslím ruch jako auta, tramvaje, dopravní prostředky a tak, ale hlavně bez té. Energii, která, energie, která je jako zrychlená v tom městě. Že vlastně je takový mm, neustálej tlak, který je jako všudy přítomný v tom městě. A já jsem dřív žila v Praze přes 7-8 let a nevnímala jsem to tak. Ale vlastně až když jsem udělala ten krok do té přírody, vlastně nějakou dobu jsem takhle v ní žila, tak jsem se jak kdyby zjemnila, a to cítění se zjemnilo spolu se mnou. A teď najednou, když přijdu do toho města, tak najednou cítím to, co jsem dřív necítila. Takže, um, ale zase to není něco, co by třeba vyhovovalo každému. Nám, nám to fakt ohromně vyhovuje a si to teď představit jinak. Ale uh, no, takže. <laughs> Já teda to naprosto chápu, i přestože v Praze stále žiju, tak ten tlak tady cítím, vnímám. A my se teda taky přesouváme na Šumavu, nebudeme bydlet úplně na samotě jako vy, ale často slýchám od lidí, kteří právě žijí v městě a nedovedou si úplně představit přestěhovat se na místo, jako je třeba Šumava, to, že jestli mi nebudou chybět kavárny, restaurace a další další prostě vymoženosti města. A já stejně když se nad tím zamyslím, tak já jediný, co dělám, tak je, že jdu ráno se psem do parku, večer se psem do parku a do města jezdím jenom úplně v nejnutnějších případech, což se děje opravdu maximálně jednou za měsíc. Že mě to spíš obtěžuje do toho města chodit, než, než že by mě to nějak naplňovalo. A přesně cítím ten tlak, když jsem na Šumavě, tak je ten život přesně takovej pomalejší a takovej, s odstupem trošku mi přijde, že na to koukám tak, jakože out of the box, ale to je taky tím, že tam zatím ještě jezdím spíš na dovolenou, než, než když tam budeme potom i pracovat. Takže možná i v tom je to jiný. Ty si tady zmínila, že svůj tatínek zemřel. Ty, když jsem koukala i na tvé stránky, tak uh, jsi tam sdílala nějakou meditaci na právě případy uh, smrti, ale i znovuzrození. Jak ty se vyrovnala s tou smrtí uh, svého tatínka. No, uh, on to byl um, hodně intenzivní transformační zážitek pro mě. Nebo vlastně um, ne ta samotná smrt, ale celý ten proces. Uh, vlastně jeho odchodu, protože to bylo relativně náhlý, nebylo to vlastně očekávaný. Teďka vlastně v říjnu měl 60 a pár dnů po těch jeho narozeninách ho vzali vlastně do nemocnice na takovou jako napůl urgentní, ale napůl plánovanou operaci, kde se zjistilo, že je to hodně špatný. Ten problém, který jsem myslel, že je nějaký jako banální, tak se zjistilo, že naopak je hodně vážný a že je to vlastně v posledním stádiu. A uh, během dvou měsíců vlastně odešel. A povedlo se nám to udělat tak, ono to vlastně bylo ještě před tou celou situací, která se nám tady teď děje s tím COVIDem. Uh, takže se nám to povedlo udělat tak, že mohl být doma, mohl být vlastně s náma. Měli jsme mm, mobilní hospic, který za náma vlastně dojížděl ty sestry. A měli jsme na anděla vesnického doktora, který vlastně se o tátu jezdil starat každý den, zhruba nevím, na půl hoďky se tam prostě zastavil, je tam předepisoval teda nějaký léky, ale druhák vlastně dopřál tátovi ohromnou emoční jako podporu. Prostě úplný anděl v lidském v těle a vlastně říkal mu, jako co se děje, co se bude dít Uh, což je strašně podle mě důležitý pro člověka, který takhle odchází, tak na to není připravený, vlastně ne, neví, co se bude uh, dít a um, vlastně pomáhal potom i nám, jako té rodině, která jsme tam s ním byli, protože tam měl, nebo má tři sestry uh, a byla jsem tam ještě já, takže jsme tam takhle byli čtyři a um, vlastně celou tu dobu těch dvou měsíců jsme uh, vlastně on už jen ležel, takže my jsme se střídali u té postele, jeho 24 hodin denně jsme ho uh, hodřili za ruku, měnili jsme kapačky, vlastně teta je uh, zdravotní sestřička, která dělala vlastně celý život v LDNC, takže ví všechny tyhle ty věci, okolnosti, díky tomu vlastně jsme ho mohli mít doma. No a uh, díky tomuhle celému vlastně on mohl odejít prostě ze svého obýváku z, z, prostředí, který znal, kde, kde prostě byl doma. A to vnímám jako ohromný dar. jako Jednak pro něj, že, že jsme mu mohli dopřát takovýhle odchod, a druhák pro sebe, že jsem vlastně u toho celého mohla být, protože uh, ono se řekne smrt třeba na rakovinu, zemřel na rakovinu, to slycháme často, ale uh, vlastně jak to jako probíhá, uh, už vlastně nám tolik známý není do té doby, než se s tím setkáme třeba u někoho blízkého. A uh, no, nedá se to moc asi popsat ve slovech, ale, uh, ale jsou to prostě, aspoň za mě, hodně života, mě, život měnící okamžiky. A došlo tam vlastně k obrovskému um, jako odpuštění mezi náma dvěma, vlastně k takovému, a přitom jsme měli skvělý vztah, ale i tak tam prostě byly věci, které třeba byly nevěřčené. A díky tomu právě, že byl doma, tak jsme spolu trávili prostě čas u té postele, když byl třeba zrovna vzhůru, tak jsme si povídali o hodně takových jako existenčních věcech. A já protože jsem třeba taky zažila nějaké jako hlubší stavy vědomí nebo třeba z nějakých meditací, tak jsem věděla třeba, že ten fyzický svět není to jediný, co existuje. A tohle vlastně o tomhle jsme se třeba bavili. Takže já jsem věděla, že ten prostor, kam on jde... Uh, že se nebojím, že, že třeba ztratím kontakt s ním natrvalo, nebo že, že už ho vlastně nikdy tím. Ale on tuhle tu zkušenost neměl, takže pro něj to bylo hodně, ty vlastně naše diskuze, ty naše povídání byly hodně, uh, prostě mu dali hodně takového klidu v tom odchodu. A, no a řekli jsme se tam toho spoustu nádherného, takže uh, ale zároveň tam byla spousta svržně bolesti a, a utrpení, to zase nechci takhle jako vyzdvihovat, že to bylo jenom krásný, to rozhodně ne, um, ale bylo to právě takový až nadřeň, um, prostě po všech stránkách a, a jsem za to hodně vděčná, no, že se to prostě stalo tak, jak se to stalo. Ono i um, tím, jak si říká, že to proto tebe bylo transformační, tak si myslím, že každá takováhle těžká zkušenost, ať už je to smrt blízkého člověka nebo cokoliv, i třeba ztráta, Výmínka, tak se dá pojmout buď tak, že nás ta bolest posílí, že nás to transformuje, nebo že nás to pošle ještě do hlubší deprese, než ve které jsme byli. A právě vnímám to, že je strašně důležitý se umět každý týhle těžký situace nějak, něco z ní jako načerpat, když to takhle, když to takhle řeknu. A je skvělý teda, že jste, to takhle, že jste to takhle s tatínkem pojali. My jsme teda začali docela stěžká, ale teď zbytek zbytek toho podcastu už bude na takové pozitivnější vlně. Já jsem si chtěla dnes povídat hlavně tedy o hojnosti, protože uh, hojnost je tedy téma tvého programu, uh, se kterým si teď uh, nedávno přišla. A ty za sebou máš několik uh, úspěšných podnikatelských projektů, uh, jako je třeba projekt Fresh Bedinky. Jak nebo kudy vedla ta tvá cesta k tomu začít podnikat? Měla jsi vždycky touhu podnikat, nebo tě prostě přestala bavit škola a rozhodla se, že to chceš dělat jinak, jak to bylo? Mm -hmm. Mě zaujalo, jak jsi řekla, přestala bavit škola, protože já vlastně ani nevím, jestli mě kdy škola bavila, nebo jestli vůbec nějaký dítě škola baví, když beru teda jenom to učení, ne, ne tu srandu s těma kamarádama. Uh, No a moje cesta k podnikání byla úplně neplánovaná, protože vlastně v 17 letech, to znamená dva roky před maturitou, tak já jsem bydlela v Ostravě v té době u rodičů a přešla jsem tenkrát na nějakou jako zdravější stravu, což před těma už je to kolik, 12 let. Bylo hodně, to byl pravěk v České republice z tohohle pohledu. A uh, skrz tuhle tu zdravější, řekněme, stravu uh, jsem se dostala do takové jako skupiny lidí, kteří to jako měli podobně. A uh, byla nějaká akce uh, prostě úplně na druhé straně republiky. Já jsem se rozhodla, že tam pojedu. No a potkala jsem tam vlastně uh, svého nového partnera, se kterým jsem se dala dohromady. A během těch dvou měsíců, protože to bylo na konci června, tak během těch dvou měsíců, což byly prázdniny pro mě, tak uh, jsem se rozhodla, že se za ním přestěhuju do Prahy a že spolu založíme uh, tehdy teda projekt Fresh Bedínky A uh, doma to proběhlo tak, že já jsem říkala, hele mami, já prostě cítím, že to potřebuju udělat. Uh, do té školy budu chodit v Praze, jsem se na dálkový studium a uh, táta mi asi bude nějaký to výživný, protože naše byly rozvedený, takže něco jako budu mít a zbytek si prostě nějak doviděla tím projektem. No a během těch prázdnin jsem se vlastně z Ostravy přesunula teda do Prahy. No a od září jsme začali naplno, naplno dělat ten projekt a já jsem k tomu chodila ještě pořád na Gimpl. No a nejdřív jsem chodila na denní studium, klasická škola, ale během vlastně dvou měsíců já jsem viděla, že v tom projektu se toho děje tolik, že já prostě u toho chci být, já prostě se tady učím věci, které mám pocit, že nikdy v životě už nebudu potřebovat a že, že už jsou prostě pasé pro mě, jako prostě věci, které prostě nebudu potřebovat. A tak jsem si říkala, OK, ale tak jako školu asi úplně končit, jako ještě asi to by mi neprošlo, takže jsem přišla na dálkový studium, no a během dalších měsíců jsem ukončila i to dálkový studium, vlastně takhle rok a půl před maturitou. No a do toho projektu jsme se vlastně ponořili úplně naplno a během, teď nevím, šesti... 6-7 let to vlastně vyrostlo do velikých rozměrů. Funguje ten projekt teda doteď, jenom v něm už nejsem a uh, byla to jako ohromná zkušenost s podnikáním a teda maturitu jsem si potom dodělala dálkově, uh, takže papír mám, ale vlastně nebylo k ničemu v rámci celého potom dalšího života, takže, uh, takže takhle to vlastně celé začlo. <laughs> a jak tedy bylo tehdy náročné Založit projekt jako jsou fresh Co, Jak jak to všechno probíhalo, protože já si to úplně ani v dnešní době nedovedu představit, zajišťovat různý dodavatele, zajišťovat to, aby mi to zboží neprošlo, aby bylo pořád čerství. Bylo to úspěšný hned na začátku, nebo tam byly nějaký právě problémy s tímhle nebo s dovozem tak dále. No, problémů nebo těch věcí, které jsme potřebovali řešit, bylo určitě hodně a vnímám, že jsme tady byli takový jako průkopníci, že vlastně tady v Čechách to v té době nebylo a obecně ani jako biopotraviny nebyly tak známí nebo nebyly tak jako žádaný, jako jsou třeba dneska, nebo aspoň v Praze a ve středočeském kraji to tak jako myslím už teďko je a tenkrát ani tohle to nebylo vlastně, to tady nikdo jako neznal a ti, co to znali, tak třeba to chtěli, ale ne, ne, nechtěli si to dovolit, nebo nemohli si to dovolit, protože přece jenom ty ceny těch biopotraven byly dražší, pořád jsou uh, dražší, než, než je ta konvenční produkce. Um, takže asi to byl jako největší takový um, zádrhel, nebo prostě věc, kterou jsme řešili počas ale celého toho podnikání, vlastně ceny. A, a potom spolehlivost dodavatelů. No. Takže to, to jako jo, ale um, ty začátky byly strašně bankáčský, prostě uh, my jsme to vozili Feliciem a tenkrát jako v, prostě v kufru, uh, skládali ty bedínky, jsme vlastně já jako zakladatelka, ještě vlastně s tím druhým uh, zakladatelem a um, bylo to prostě na koleni dělaný, ale postupně, jak jsme rostli uh, a nabírali jsme jako zaměstnance, víc a víc dodavatelů, uh, víc a víc zákazníků, tak uh, to dostávalo jako mnohem větší profesionalitu, až prostě už jsme byli stabilní firma s velkýma chladákama, s distribučním řetězcem, logistikou, takže no, ale jako ty začátky rozhodně nebyly snadné. A když jsi teda došla do bodu, že nechceš už být součástí vlastně toho vašeho dítěte, protože to byl opravdu projekt, který jste společně vybudovali, jak jsi to prožívala, že ho takhle opouštíš? No, na to se mě hodně lidí ptalo, když jsem vlastně odcházela, ale uh, já jsem to vlastně ne, jako nevnímala takhle, že, že něco opouštím, nebo že by mě mrzelo, že o to odcházím, protože um, já jsem vlastně... Nebo takhle, mě to provází skrz vlastně všechny ty projekty, které jsem dělala i potom, že já potřebuju v tom, co dělám, mít radost. Mě to potřebuje bavit. To neznamená, že mě to baví 100% času, že tam nejsou věci, které jsou třeba nějaké jako těžké, nebo je tam nějaký zádrhel, ale většinu toho času potřebuji mít tu vášeň a tu radost z toho, že to dělám. Musím tam mít tu vizi, že, že chci to jako dělat, jo? Že, že, že mě to prostě baví. No a v nějakém bodě se to v těch tohle to vytratilo a už to vlastně bylo tak, že to bylo jako sněhová taková koule, která se prostě nabaluje a já jsem cítila, že mě to vlastně více mílá, než že, by, že bych to měla tu tvořivost a že už to jede prostě pro mě ze setrvačnosti, že vlastně já jsem chtěla dělat něco, co, v čem mám tu jiskru a ne vlastně stát v čele firmy, která má Prostě v, v, tý, v tom bodě, kde, kde to takhle bylo, tak jsem měla 35-40 zaměstnanců a vlastně ty moje odpovědnosti byly úplně jiný než na začátku a mě bylo 22-23 v té době, takže to prostě, uh, já jsem si to nepředstavovala tak, takhle pro sebe, že bych chtěla uh, být nějaký CEO nějaký firmy, uh, Nadále ve svém životě. Chtěla jsem prostě tvořit. Mě obecně baví tvořit, prostě mít tu tvořivost a, a tu vášení. A tohle, když v tom nebylo, tak já jsem věděla, že potřebuji odejít. Samozřejmě z takhle velkého projektu to není odchod během prostě ze dne na den, ale uh, ta jiskra prostě už byla zažehnutá a pak se všechno poskládalo, takže že jsme teda odešli oba dva vlastně jako zakladatele a ta firma teda jede teďko dál. Když se člověk podívá na ty tvoje projekty, které si za svůj život vytvořila, tak se nabízí myšlenka, že ti všechno vždycky vycházelo. Když jsem začala chodit na keramiku, tak jsem tam se s tou slečnou bavila právě o keramice, o tom, že ty děláš keramiku a tam mi říkala, a zkoušeli jsme i dělat jako podobné hernečky, jako si děláte, já ona už tu keramiku dělá léta. A říkala mi, mně přijde, že ta Veronika na co šáhne, tak to jí vychází, i ty hrníčky. A právě uh, mě zajímá, jestli to tak jenom působí, že ti skutečně všechno vychází, anebo jestli jsi měla skutečně nějaké velké neúspěchy během uh, toho tvého života, co se týče různých projektů a vlastně toho pracovního života. Hmm. Ono asi záleží, jak kdo definuje neúspěch, jo, protože uh, nebo úspěch potažmo. Uh, Ono odpověď je ano i ne, protože hmm, já obecně vnímám, že u sebe mám nastavenou takovou jednoduchost a lehkost. A já v momentě, kdy to tohleto necítím v tom, co dělám, tak okamžitě měním to, jak to dělám. A uh, tím, že tohle je takový strašně důležitý element v, v té mojí činnosti, v tom projektu, tak uh, to potom tak je, uh, že to jako je jednoduchý. Nechci říkat, že to je úplně jako mávnutím kouzelného proutku, ale uh, je to, je to prostě mm, taková jako důležitá jako noha, která to celý uh, nese, jako je jeden z těch bodů. Takže um, jednoduchost a lehkost já mám vnitřně nastavenou, a, a tím pádem ji prostě promítám do toho, jak věci dělám. Já třeba, když jsi změnila tu keramiku, tak uh, já vím, že třeba glazury, já ne, asi se nebude každý rozumět tomu, jak se vyrábí keramika, ale uh, tam je možnost prostě ty glazury takovým způsobem kombinovat a testovat, že, že, s tím můžete strávit prostě měsíce. A já jsem měla takový zhruba jako nápad, jak bych chtěla vlastně vytvořit takový ty vesmírné hrníčky, her, co uh, prostě byly takovým uh, jako uh, produktem, takovou vlajkovou lodí, kterou jsem dělala v té keramice. A uh, měla jsem prostě představu té vesmírné modré glazury a já jsem ji namíchala během prvního testu protože já jsem jako nechtěla nějakou ani dokonalost, ani dodržet nějakou jako na 100% představu. Věděla jsem, že chci, aby se mi to líbilo a to mi stačí. A, a, nechci to tady testovat jako dlouho. Takže díky tomu se to vlastně povedlo a tu jednoduchost prostě jsem pak měla i, i v těch dalších věcech, vlastně, třeba v těch miskách dřevěných, které jsme dělali s partnerem, nebo teď v tom balíčku. Prostě jednoduchost a lehkost to musí být jinak, jinak měnit to co, to, co dělám. Tím, že si začala podnikat vlastně hodně brzy, tak si nebyla ani nikdy zaměstnaná. Vnímáš to jako výhodu nebo i částečně nevýhodu, že nemáš vlastně tu zkušenost s tím, jaký je to být pracovat pod někým jako zaměstnanec? Mm -hmm. um, já to asi nevím posoudit, protože tu zkušenost nemám, tak, nebo ne, nemám. Bylo asi tři měsíční období, kdy jsem dělala takovou jako kvazi práci. Já vlastně, když jsem odešla z těch... Uh, bedinek, tak jsem si nějakou dobu dala čas jenom pro sebe a nic jsem nedělala, ale po nějaké době už jsem cítila, že potřebuji něco dělat i jako třeba z finančních důvodů, ale jeden základní bod, přes který jsem věděla, že nechci jít, je, že chci tu práci dělat z domu, že prostě chci mít tu svobodu, kterou jsem měla i při tom podnikání. A s tímhle tím vlastně záměrem, jsem, se, záměrem jsem hledala práce na, na internetu, který se nabízejí. A našla jsem a mm, Dělala jsem ji asi tři měsíce a bylo, bylo, to taková zkušenost, že už bych do toho znova nešla, protože mě, mě nebaví um, dělat práci, která, která, mi nedává smysl z nějaký jako větší vize. Jo? Jako, že byla to prostě práce, kterou jsem dělala čistě pro peníze, byly to snadné peníze relativně, byl nějaký jako copywriting, ale já jsem v tom neviděla, že, že skrze to rostu já, že tím nějak přispívám k nějakému řekněme, jako lepšímu světu, i když to je jako hodně takový pojem, uh, není to úplně ono, že by to vystěhovalo, ale prostě není, není, to jako ono. Takže uh, jsem od toho rychle potom odešla a vlastně začali jsme ten projekt potom s partnerem těch, těch dřevěných produktů. Takže... Hm, takže mám jakoby i tu zkušenost, i když bych tomu neříkala klasické zaměstnání, a, ale nemám asi úplně posoudit, jestli bych se chovala třeba v těch projektech jinak, kdybych byla zaměstnaná, ale nemůžu říct nikdy, že by mě jako napadlo, hele, půjdu si zkusit se zaměstnat, abych tu zkušenost měla. Tohle asi nevnímám, že je to moje cesta. Když tedy mluvíme o tom žít hojností, tak co je pro tebe hojnost? Jaký vnímáš? Je to to, že máš přeplněnou ledničku, že máš na účtě miliony a že si můžeš vlastně koupit cokoliv, a nebo je to hojnost v tom, že máš vše, co potřebuješ? Hmm, to je moc dobrá otázka. Já bych klidně vyzvala jako všechny, aby si to ujasnili v sobě, co, co to pro ně znamená hojnost. Uh, já to vnímám tak, že když se bavíme obecně o hojnosti, tak většina lidí myslí asi finanční hojnost, to znamená peníze. Uh, já vnímám hojnost obecně, um, že se prolíná jako více tématy. Může to být hojnost vztahů, může to být hojnost zážitků, uh, nějaký inspirace třeba do tvoření nebo. Jo, hojnost prostě radostí, může to být uh, cokoliv, uh, ale pokud jde o tu finanční hojnost, tak ta pro mě znamená to, že uh, jednak je to cesta, není to nějaký bod, do kterého se dostávám, ale je to prostě cesta, to znamená, ta hojnost v každém bodě pro mě může znamenat něco jiného a neustále vlastně tu hranici té hojnosti, nebo toho, co pro mě znamená posouvám. A to neznamená, že se jako neustále za něčím honím, to ne, ale, mm, ale není to jako stagnace, je to prostě cesta, a ta jde ruku v ruce s dalšíma hodnotama. Pro mě hodně hojnost se pojí se sebehodnotou, s tím, jak vnímám sama sebe a jak oceňuji sama sebe. A to je něco, co vlastně tolik s penězi nesouvisí, jenom se to do nich promítá, ale je to něco, co vlastně... Hmm, mě provází každým dnem, vlastně každým momentem, jo? Jak, jak reaguju na nějaký podněty zvenčí, jak vlastně se chovám v nějakých konverzacích, jak vlastně uh, jak třeba reaguju na svoje myšlenky, jaké mám jako vnitřní procesy. Um, takže v tom všem se odráží ta sebehodnota a ta se potom odráží v té v hojnosti nebo v tom, jakou hojnost já tvořím skrz ty finance. A když se podíváme tedy na tu finanční hojnost, je to něco, v čem ty jsi vlastně žila celý život a nebo jsi to musela k sobě nějakým způsobem přivolat? No, vůbec ne. Já jsem vlastně vyrůstala tím způsobem, že, jak už jsem zmínila, tak naše byly rozvedení a každý šel hodně jinou cestou, pokud jde o peníze. Mámka mamka vlastně se pohybovala v nějaký, jako ve školství, v administrativních pozicích a táta šel hodně cestou kariéry, vlastně stoupal po tom žebříčku výš a výš, až se dostal hodně vysoko. A, mm, takže na jedné straně já jsem vnímala tu, jako nedostatek vlastně financí nebo takovou tu, nechci říkat, chudobu, já myslím, že chudoba ještě vypadá jako jinak, ale, uh, ale prostě, že, že není jako úplná hojnost, že, že jako to má nějaký limit. A na druhé straně, třeba o víkendech, když jsem jezdila na nákupy s tátou, jo, nebo vánoční dárky jsem si přála, tak tam jsem se mohla přát úplně cokoliv, protože vlastně pro tátu byla ta hojnost, nebo to, že mě zahrnuje tím, co já chci, forma lásky, jak on vlastně projevoval mi jako lásku, že mě má rád, že, že mi chce dopřát. Takže já jsem zažívala takový hodně jako velký rozpor. A to se potom promítlo i do toho, jak já jsem vlastně pracovala sama se, se sebou nebo s tou svojí hojností v rámci toho podnikání, že uh, hrálo docela roli to, že um, třeba v jednom bodě jsem se dostala uh, do situace, kde jsem najednou měla vydělávat víc než táta a uh, vnímala jsem, že tohle je pro mě třeba blok, že jsem uh, si nechtěla dopřát větší částky, abych třeba nebyla lepší, aby vlastně, protože pro něj to byl Jeden z hlavních způsobů, ne, možná skoro jako jediný, jak vlastně uh, on byl schopný okolí nebo mě dávat lásku. A teď najednou já, kdybych už ji nepotřebovala uh, skrz ty peníze, tak on by vlastně ztratil trošku jako hodnotu ne doopravdy, ale to, jak on sebe vnímá, tu svoji hodnotu. Takže uh, to jsem si potřebovala v sobě hodně srovnat. To samé bylo potom třeba vůči mámě, že vlastně jsem cítila jako lítost nebo nějaký pocit viny, že třeba mám víc peněz než ona. Takže to jsou všechno, všechno jako faktory, které v té mojí cestě uh, záhojností, která říkám, je to pořád cesta, nějaký vývoj, tak hrály roli. No? Ono teda tím, co jsi teď říkala, tak jde vidět, že ty vzory mají opravdu. Uh, velkou váhu v tom, jak člověk potom k té hojnosti, když teda mluvíme o hojnosti, přistupuje. Jak ale vnímáš tedy to, že člověk má nějaký vzor v rodičích, když řekneme třeba případ, když je opravdu v chudobě, ale vlastně naopak potom tím, že celý život žil v chudobě, tak tu hojnost vyhledává a je v tom třeba úspěšný. A někdo jiný zase tím, že měl vzory uh, rodičů, kteří uh, prostě tu hojnost nemají, tak zase není schopný uh, se prostě k té hojnosti dostat. Čím to je, že někdo to zvládne a někdo jiný ne a pořád se utápí v tom nedostatku, i když dělá vlastně daleko víc, než ten někdo, kdo tenhle vzorec nemá. Hmm. No, uh, ono je, myslím, je hezký pořekadlo, já nemyslím, že je i v češtině, já ho znám teda z angličtiny, ale že vlastně chudí zůstávají chudými a bohatí zůstávají bohatými. A uh, vnímám to, že to. Není tím, že by se ti bohatí a chudí, když to takhle chceme jako pojmenovat nebo rozdělit, předávali nějaké schopnosti vůči třeba těm penězům, jako jak je vydělat, ale předávají si ten mindset, ten, ty vzorce, vlastně jak na peníze pohlížím, což je reálně to, jak vnímám, že peníze, vlastně, nebo na co peníze reagují. Peníze vlastně, nebo ta energie peněz nehodnotí, jestli je člověk dobrý, jestli dělá hodně nebo, nebo málo, jestli ten jeho produkt nebo to co, to co, tvoří, to, co dělá, je perfektní. Tohle uh, nejsou věci, které peníze vůbec uh, hodnotí nebo nějak jako, uh, že by tekly k takovýmhle lidem, ale, mm, ale reagují na to, kde je právě ta lehkost a ta jednoduchost a to nezaměření se na peníze. Já vlastně vnímám, že uh, obecně uh, peníze uh, mají problém jít k tomu, kdo je strašně moc chce. Že vlastně takovou linkou, která se jako vede přes třeba moji zkušenost podnikatelskou, nebo i, že třeba v tom programu, který jsi zmínila, mám rozhovory s lidmi, kteří taky podnikají, tak u nich to bylo něco stejného, že nikdy tam nebylo zaměření na to, jak mám ty peníze vydělat, ale jak mám třeba víc žít sebe. Vlastně Chci žít život jehož součástí jsou ty peníze, ale není tam ten, taková ta laserová pozornost, zaměřují se na ty peníze. Ale protože um, uh, tohleto zaměření vychází z toho, že ty peníze nemám. To znamená, je tam takový soustředění se na, na nedostatek. Vlastně na to, že nejsou, není jich dostatek, a je tam taková třeba jako panika nebo strach z toho, že nebudou. A tohle všechno uh, jsou pocity nebo energie který uh, ty peníze nemají rády. Oni mají rády prostě uh, ten pocit toho dostatku, pocit, že můžu, že, uh, že žiju sebe a skrz to potom plynou uh, ještě víc a víc a víc. Takže, mm, no, takhle bych odpověděla. A co teda pro tebe peníze znamenají? Jakou podle tebe mají hodnotu? Ty často sdílíš různé takové, musím říct, že jsou až provokativní pro někoho příspěvky, že se rozhodla nepracovat, že se rozhodla jenom být. A potom, když si to přečte třeba maminka, samoživitelka, která prostě nemůže jenom být, která musí ty peníze vydělávat, tak samozřejmě ta je v úplně jiné situaci. Tak co pro tebe ty peníze znamenají a dovedeš si představit, že, bych, že bys byla v takové situaci, jako třeba řekněme tahle maminka samoživitelka a dokázala se naladit na to, že stačí jenom být? Já bych řekla, že to je postupný vývoj, že to Uh, možná v nějakým krásném světě jde uh, tím způsobem, že se někdo rozhodne a okamžitě, já nevím, vyhraje sportku nebo okamžitě prostě najde práci, kde bude vydělávat uh, několika násobek. Ale spíš bych řekla, že uh, my lidi se vyvíjíme postupně a učíme se postupně, jako zacházet s penězi, zacházet se sebou, s tím vnitřním nastavením, s tím, kde třeba je to naše, nechci říkat poslání, ale prostě to, to co máme tvořit. Um, takže. Tím se nutně potom mění i třeba ty výdělky, které si přinášíme a uh, já jsem třeba nebyla jsem maminka, jsem životelka, v takové roli jsem nebyla, ale byla jsem v, prostě v momentech, kdy jsem počítala každou korunu a, a bylo to třeba i po tom projektu těch berínek, kdy jsem prostě odešla a byla jsem nějakou dobu třeba na pracáku uh, nebo jsem prostě počítala náklady do, do posledních 50 korun nebo 10 korun, uh, aby mi vyšly, protože jsem vlastně měla zvířata, uh, teď uh, nájem, že jo, v Praze jsem bydlela, takže uh, byly to náklady a počítala jsem si prostě tak, aby mi to vyšlo, škrtala jsem si, jestli si můžu dovolit tohle kafe nebo nemůžu. Takže uh, vím, že i z tohohle bodu se dá odrazit, ale určitě to odražení neprobíhá tím způsobem, že se budu cyklit v tom, že uh, tohle pro mě není, tohle uh, dokáže někdo třeba vyvolený. Je potřeba tu schopnost uh, to změnit ve svém životě, rozpoznat v sobě protože nikdo jiný to nezmění. To neznamená, že to vždycky bude jednoduchý, to samozřejmě vůbec ne, ale začíná to prostě u nás, takže tím rozhodnutím. A máš třeba nějaké doporučení pro rodiče, kteří by chtěli, aby jejich děti v dospělosti žili v hojnosti, ale oni sami třeba tu hojnost do té rodiny nedokážou, co se týče toho finančního hlediska, úplně, úplně dostat, tak jak k těm dětem přistupovat? Já zatím nejsem rodič, takže budu mluvit ze svého zatím omezeného třeba úhlu pohledu, ale vnímám to tak, nebo aspoň protože jsem taky byla dítětem, tak jsem si prošla tu cestu, jaký to je přebírat ty věci od rodičů, tak bych řekla, že to je tak, že obecně děti nepřebírají to, co. Rodiče říkají ve slovech, ale načítají vlastně ty vnitřní postoje, tu energii, která je v tom prostoru. To znamená nesnažit se předávat nějaký prázdný vzorce, kterým vlastně nevěřím naplno nebo je nežiju, ale. Sám si, um, sám si měnit ty postoje uh, vůči těm penězům, uh, a to je potom to, co ty děti vlastně přeberou. Takže uh, ať už je to při nákupování, ať už je to při nějakém jako, dovolování si třeba utratit něco v restauraci, uh, tak. Uh, to jsou všechno situace, kdy my máme nějaký pocit s tím spojený a vyzařujeme v ten moment nějakou energii vůči těm penězům, vůči těm věcem, vůči sobě. A v těchto těch momentech je skvělé si to začít sobě rozpoznávat. A tohle je něco, co bych se snažila třeba předat i svým dětem, než nějaké poučky nebo tak. A druhá věc, je, kterou bych taky chtěla podpořit v lidech, a to je právě to žít, žít sebe, dovolit si jít i nevyšlapanejma cesta. Má, protože často ta hojnost uh, je tam, kde, kde to není vyšlapaný a uh, dovolí si prostě dělat věci po svým, uh, protože ten svět dneska je mnohem otevřenější, než byl třeba dřív uh, a je i nakloněný různým uh, projektům, prostě, o kterých bychom si řekli, že že není možný se jima vydělávat, ale tím, že to někdo udělá, tak najednou vidíme, že to jde. A těch cest věřím, že je neobjevených ještě mnoho. Takže bych chtěla podpořit právě ať už třeba rodiče nebo obecně i lidi, aby tak přistupovali k sobě, dovolit si prostě jít tou cestou, kterou nás to táhne, i když třeba rozum říká, že to je nesmysl. Já když nad tím takhle přemýšlím, co se týče toho vzoru, který jsem měla ve svých rodičích a té výchovy, tak si vlastně uvědomuji, kolik těch vzorců jsem po rodičích převzala. Jeden z nich je třeba to, že můj tetínek vždycky říkal, že nerad kupuje levné věci, ale rád jako dá peníze za něco drahého. Takže když jsme šli třeba do supermarketu, já jsem něco chtěla koupit, tak mi to většinou nekoupil, ale potom když jsem potřebovala nějakou věc jako je třeba notebook, tak neměl problém s tím mi to koupit. A já jsem si to potom vlastně přenesla i do toho svého života, že jsem měla strašný problém uh, utrácet peníze, nebo ne utrácet, ale prostě dávat peníze za malé věci, třeba za kvalitní jídlo ale potom jsem neměla problém dát opravdu velkou částku za to, že si třeba koupím auto. A musela jsem i s tímhle pracovat. Pamatuju si před několika lety, když jsem měla spolupráci s Rohlíkem, tak to bylo formou, že jsem dostávala kredity a mohla jsem si vybírat za to, nebo nakupovat za to to jídlo, na těch jejich stránkách. A já jsem si konečně dopřávala, protože do té doby jsem opravdu na ty peníze koukala a na to, kolik, co stojí. A i když jsem peníze měla, mohla bych si to dovolit, tak jsem prostě v sobě cítila takový jako vážně blok, že za ty peníze to nechci vyměnit. Za ty kredity mi to nevadí vyměnit, ale za ty peníze jo. A potom, když už jsem tu spolupráci ukončovala, tak jsem. Si volala se svou kamarádkou Hančou a říkala jsem jí, Haně, já si teď jako nebudu moc do nebo ne moc dovolit, ale já si prostě nekoupím ty věci. Mě škoda za to ty peníze dát. A vlastně musela jsem si v sobě přenastavit to, že v pořádku uh, si připlatit za i jako. Menší věci, které jsou kvalitnější. Protože tím samozřejmě tělo to, jak kdybychom dávali do koupili si Ferrari a dávali do něj nějaký nekvalitní benzín, tak i za to jídlo je v pořádku si připlatit, ale bylo to zajímavé, jak právě jsem měla nastavený tenhle vzorec od tatínka, a nebo i vzorec ten, že když si chci něco koupit, tak se na to musím ušetřit. A potom třeba můj manžel, tento měl jinak, a já jsem mu vždycky říkala, no, tak musíme si na to. To ušetřit, když si to chcem koupit, on mi řekl, ne, na to si musíme vydělat, a ne si na to ušetřit. Takže jsou to takové jako maličkosti, které potom, ale když se nasčítají, tak hodně ovlivní tu finanční gramotnost a celkově ten přístup k tomu životu toho člověka. Co jsou podle tebe takové nejčastější nefunkční vzorce, který právě lidem brání v tom, aby žili v té hojnosti? Hmm. Já myslím, že to řekla i hezky. Ty si vlastně se nějak přeřekla, že jsi něco řekla a potom si řekla dovolit si. A já bych právě chtěla vyzvihnout tohleto, že my lidi máme obecně problém si dovolit ve všech oblastech, nejenom teda ohledně peněz, ale s těma penězma je to stejný, třeba jako dovolit si plný vztah, dovolit si zažít krásné věci, dovolit si cítit třeba všechny emoce. Jo, je to jako napříč všema oblastma toho života a peněz nevyjímaje. je. A jasně, že si v každou chvíli nemůžeme dovolit cokoliv, ale nesmírně záleží na tom, s jakým pocitem si to dovolujeme nebo nedovolujeme. Protože když si tu věc takzvaně nemůžu dovolit, tak to ještě neznamená, že, nebo podívat se na to z toho pohledu, jestli si ji nedovoluju, protože akceptuju, že teď jsem v nějaký situaci a vím, že třeba za nějakou dobu můžu být v úplně jiný situaci a nehodnotím se za to, jestli na to teď mám nebo nemám, jakoby nestotožňovat se s tím stavem, v jakým jsem teď a mít pro sebe tu vizi, že to bude za nějakou dobu jinak. A versus to, že Mám třeba pocit viny, že se stydím za to, že se na to nemůžu prostě, že si to nemůžu koupit, že si to nemůžu dovolit. Jakoby změnit v sobě ten, ten vzorec nebo ten, to nastavení, tak abych, abych přijala ten stav, který je teď, to vnímám asi jako nej, nejzásadnější vlastně takový jako odpíchnutí se nebo nejzásadnější krok k tomu, aby se ty věci potom mohly měnit. Takže to, to je takový asi zásadní a potom bych, uh, já bych asi nevypíchla úplně nějaký konkrétní vzorce nebo uh, nějaký um, jako nastavení vnitřní, ale uh, chtěla bych jako výst lidi k tomu, aby si uh, klidně, ať si se píšou nějaké jako věci, které napadají ohledně peněz, ať už jsou to nějaké strachy, právě to, co, co znamená dovolit si, co bych dělal, kdybych měl ty peníze, nebo dělala, kdybych je měla, kolik peněz je ještě v pohodě mít, kolik už není v pohodě mít. Uh, jo, jako m, snažit se třeba ocenit uh, si svoji hodinu času a vnímat třeba i tohleto s nějakým časovým odstupem, jestli se nějak jako vyvíjím. Uh, pokládat si jako otázky v různých chvílích, kdy třeba platím za něco, jestli jsem v pohodě s tím, že to platím, začít se jako víc pozorovat ve vztahu k těm penězům. Případně, když třeba já pozoruju jiný lidi, jo, jestli hodnotím, že že někdo jede v takovém autě versus v takovémhle autě, jak vlastně škatulkuju třeba lidi. To jsou všechno věci, které odrážejí to naše vnitřní nastavení a potom odrážejí to, kolik peněz vlastně k sobě pouštíme. Uh, takže více prostě pozorovat, bych doporučila. Uh -huh. Čím by tedy člověk, uh, který skutečně trpí nedostatkem a dělá všechno, co uh, podle něj by mělo vést k hojnosti, ale stejně to nevede, uh, tak čím by měl začít, co by měl být takový uh, ten první krok uh, k hojnosti. Hmm. Ono na těch penězích je tak legrační, legračně smutný nebo takový jako zajímavý pro mě, že oni nereagují vůbec na to, jestli děláme hodně nebo děláme málo, na tohle prostě nehledějí, ale hledějí právě na tu, na tu lehkost a na ten pocit naší sebehodnoty, který se právě odráží v tom, jak ty věci děláme, takže... Bych se zaměřila znovu na ten vnitřní pocit, jestli mám pocit, že držu a proč dřu, jestli mám pocit, že, uh, že musím dřít, abych ty peníze měla. Jestli uh, když vidím, že někdo má peníze vydělaný třeba lehčeji, než je má vydělaný já, jestli ho za to hodnotím, nebo jestli mu závidím. Uh, protože když tam mám tyhle ty pocity, tak uh, logicky, kdybych byla v jeho pozici, tak bych uh, třeba by, by se ostatní na mě koukali s tímhletím postojem, a já bych to třeba, já bych se toho bála, já bych měla strach, že mě nebudou mít rádi, že mě budou kritizovat. Tím pádem je pro mě vlastně výhodnější v té pozici nebýt. Takže um, podívat se na tyhle ty postoje. A potom uh, vlastně takhle jsem začínala i já uh, vidět ten dostatek, vidět uh, tu hojnost ve věcech. Uh, který zdánlivě nesouvisí s penězma, je to hojnost právě třeba těch vztahů, který mám, vidět tu hojnost v přírodě, kde prostě je prostě její nekonečně mnoho, vidět tu hojnost ve světě, vidět třeba dary, který mám, talenty, i když se jima třeba neživím, nebo nemám šajna za tím, jak je převíst v nějaký finance, tak začít prostě ten dostatek, tu hojnost pozorovat všude okolo sebe, protože tímhle tím já se přemístím vlastně tou pozorností, tím vnitřním nastavením do bodu, kdy si všímám toho dostatku, místo abych se neustále fokusovala na ten nedostatek, což je to právě, co ty peníze potom přitahuje. Neříkám, že to je jednoduchý a určitě je to takový vždycky dva kroky dopředu, jeden krok zpátky, ale za mě je to ta cesta, protože jinak nevím, jakým jiným způsobem to měnit. Mně se líbí, jak si vlastně na začátku i zmínila tu lehkost v souvislosti s, hoj s hojností, protože já teda celý život spíš než peníze jsem řešila svoji váhu a čím víc jsem se na ní zaměřovala, tak mi přijde, že tím míň to šlo s ní jakkoliv pracovat a až ve, chví ve chvíli, kdy jsem se na ní přestala zaměřovat a našla právě tu lehkost v tom, být bez ohledu na to, jestli vážím tolik kilo nebo tolik kilo, tak ta váha vlastně šla automaticky dolů na tu moji přirozenou váhu. A stejně jako u té hojnosti s penězi, tak i u té váhy to prostě u mě bylo i o té sebehodnotě, že jakmile jsem začala tu sebehodnotu mít, tak už jsem tu váhu ani nepotřebovala držet. Myslím, že se dá i takhle to připodobně, když se na něco prostě opravdu tak strašně zaměřujeme a tak strašně to chceme, že to může být kontraproduktivní. Za mě rozhodně a nesouvisí to právě jenom takhle s těma penězma nebo s tou váhou, co jsi zmínila, ale řekla bych, že to je prostě ve všem. Kdykoliv my klademe odpor nebo tlačíme na něco, co bychom jako chtěli, tak je to, aspoň z mojí zkušenosti, většinou proto, že nepřijímáme ten stav, který je teď a proto tlačíme na to, aby se to teda změnilo, ale... To za mě nikdy nejde změnit. Vždycky ta změna začíná z toho, že přijmu ten stav, jaký je. To znamená, ne, že s ním souhlasím, ale jenom, že akceptuju, že teď je to, jak to je. A v ten moment čím dál tím víc vlastně pouštím ten odpor, pouštím ten tlak, na který nutně ten život musí vytvářet protitlak. Kdekoliv je tlak, musí být i protitlak, aby to bylo všechno v rovnováze. Takže teprve tehdy se tam může dostat ta lehkost a. No a ty peníze potom snadněji můžou přijít, nebo už, jsem, už nejsem vlastně v tom tlaku na ně, takže nemusí tvořit ten protitlak, že ke mně nejdou. A co třeba v případě člověka, který má pěkný příjem, dá se říct ve srovnání s nějakým průměrem, ale má pocit, že potřebuje nebo chce stále víc a víc, jak vnímáš takovou snahu o ten neustálý růst obratu, výdělku, prostě, že se musí pořád růst a ta hojnost být větší a větší, aby byla dostatečná. No... Um... Já nechci uh, vlastně nikoho nějak hodnotit nebo škatulkovat, takže uh, vnímám to tak, že my lidi tady máme různé uh, zkušenosti, které masy procházíme, který nás bavějí, a uh, v různých fázích života máme prostě ty věci jinak. Uh, já tuhle um, touhu nějak neustále růst, neustále stoupat nemám. Ten můj záměr spíš v tom tvoření je uh, tvořit, vlastně dělat to, co mě baví. A to se pak promítá do těch peněz, ale chápu, že zase jiní lidi to mají uh, nastavený jinak. A uh... Myslím, že tam může být různý motivy, ať už to může být od motivu, chci mít víc peněz, abych dělala víc dobra ve světě a mohla podporovat prostě bohulibý projekty, až po vlastně naplňuji si třeba skrze peníze svoji sebehodnotu, třeba jak jsem zmínila u toho táty, že se vlastně někdo může stotožňovat prostě s tím, jaký má, kolik má peněz, jaký má majetek a stotožňuje s tím tu svoji hodnotu. A Reálně to, to není něco, co by šlo naplnit penězi, takže neustále, vlastně nemá dost, potřebuje pořád zvyšovat tu laťku, protože, protože vlastně neustále vevnitř hladový. A, a nevnímám to jako něco úplně zdravého, ale to neznamená, že to nemůže výjít k nějakýmu uvědomění třeba u toho člověka, takže hm, moje cesta to není, ale proč ne. Když jsem žila v Austrálii, tak jsem uh, tam žila u paní, který teď říkám svoje adoptivní máma, protože jsme k sobě našla opravdu hodně blízký vztah. A ona žila v takovém hodně skromném domečku, uh, nosila vytahaný trička, většinou s nějakým psy motivem, protože byla, je stále milovník psů, hlavně labradorů. A když jsem se k ní přestěhovala, tak uh, jsem uh, se nastěhovala do toho pokoje a chtěla jsem si uh, do šuplíku nadat věci a našla jsem tam uh, obálku ve které bylo strašně hodně peněz. Uh, už si nepamatuju kolik, ale byla to velmi tučná obálka, tak jsem jí šla tu obálku říct uh, ukázat a říct, že jsem, že jsem to našla a ona řekla, že vlastně na to úplně zapomněla, že tam ty peníze má a byla jako ráda, že jsem jí je dala, že jsem jí je nevzala, protože jsem tam byla první den a neznali jsme se. Ale uh, tak jsme si začali jakoby vlastně povídat o penězích, protože ona měla i tam nemovitosti, ale v životě by to do ní člověk neřekl. A vlastně jsem se jí ptala na to, co pro ní ty peníze znamenají a pro ní to byla jistota. Samozřejmě je to jistota nějaká zdánlivá, protože známe spoustu lidí, kteří mají obrovské množství peněz a potom třeba v případě Petra Kellnera, který najednou zemřel a člověk by řekl, že by si s ním tu ten jeho život vyměnil, protože by chtěl takové množství peněz, ale přitom ve výsledku nikdo žádnou jistotu nemá bez ohledu na to, kolik těch peněz má. Myslíš si, že i ten pocit, že nám peníze dávají nějakou jistotu, že je zase založený na nějakém strachu? Protože já třeba u ní vím, že když byla malá, tak měli velký nedostatek, že vlastně jich maminka nikdy nevařila, protože nevím, jak to bylo v Anglii, ale vyšlo to asi dráž, než koupit nějakou konzervu s fazolema. Uh, Myslím si, že tyhle ty, například to, že pro mě peníze jsou jistota, nebo naopak třeba to, že mám velkou potřebu šetřit, zase ze svého okolí znám, někde, znám prostě starou paní, který už bude 90, ona je vlastně milionářka, ale bydlí v malém bytečku v uh, prostě v paneláku, skoro nic nekupuje, ale má pořád takovou jako potřebu šetřit. Myslíš si, že je tohleto založený na nějakém strachu z něčeho? Hmm. Já bych řekla, že peníze obecně hodně si spojujeme s pocitem bezpečí. A je to jako pochopitelný z historického hlediska. To naprosto dává smysl. Na druhou stranu, eh, podle mě je fajn nepropadnout právě ty iluzi, že eh, když mám dostatek peněz, ono otázka je, co je dostatek peněz, ale eh, když mám nějakou třeba hranici, eh, takže jsem v bezpečí, že mám právě tu jistotu. Protože to je zrovna iluze, která u hm, které nebudeme mít nikdy dost. Protože eh, Můžeme teď mít pocit, že až budeme mít, já nevím, 30 tisíc měsíčně, že to bude teprve fajn, že budeme v bezpečí, že to bude ta jistota. No ale když budeme mít těch 30, tak zjistíme, že vlastně to nestačí, že musíme mít 50, 100 jo, a ta laťka se furt bude zvedat. A to znamená, že budeme v neustálém stresu, v neustálém vlastně pocitu toho nebezpečí, že neustále nemám dost. Samozřejmě jsou částky, ve kterých už se to stává trošku takovým jako... Hm, nerelevantním, ale když si změnila třeba tu babičku, tak můj taťka to měl stejně, že on vlastně měl, vydělával hezký částky, ale kupoval prostě v Kauflandu věci ve slevě a byl z toho strašně nadšený a vlastně kupoval si i zásoby, jo? že třeba nakoupil, já 10-20 konzerv prostě rybiček a ty si ukládal doma, jakože kdyby něco prostě, jo? tak tohle není rozhodně něco zdravého. A já to vnímám tak, že to vychází z nějakého strachu. A zase říkám, nechci nikoho jako hodnotit, pro mě to cesta není, ale vedla bych zase ty otázky k sobě, k tomu, jaký to nastavení mám, proč mám pocit, že mi ty peníze dávají pocit bezpečí a jakou iluzi vlastně jistoty mi dávají. A postupně ten pocit bezpečí se snaží čím dál tím víc ukotvovat sám v sobě, protože my jsme vlastně ti. Kde, kde jedině můžeme najít to bezpečí v té vlastní sebehodnotě, v tom, že si, že si dovolím nepřekročit třeba svoje hranice, že si dovolím být ve vztahu, který, ve kterém se cítím bezpečně, že si dovolím jo, věci, které prostě ve kterých se cítím dobře bezpečně, že že nejdu za své hranice a to je ale něco, co tvořím já, to, to není něco, co mi můžou zajistit peníze ani nic jiného zvenčí. To znamená postupně ten pocit bezpečí ukotvovat víc a víc v sobě a nehledat ho v těch vnějších věcech ani v těch penězích. A opět to, tohle to dodá uh, tu lehkost těm penězům, uh, že vlastně na ně netvořím ten tlak, dejte mi ten pocit, dejte mi tu iluzi a díky to zase snadněji ke mně můžou přijít. Takže uh, takhle třeba pracuju já s tím. Mm -hmm. um. Co tedy dělat, když se rozhodneme jít cestou k hojnosti, začít třeba podnikat, ale nemáme tu podporu v okolí nebo dokonce jsme kritizovaní okolím? Tak jak najít v sobě tu sílu, abychom tomuhle odolali a i přes nepřízeň toho okolí došli k tomu úspěchu, k té hojnosti? Hmm. To je dobrá otázka. Hodně dotazů mi na to chodí průběžně, jak vlastně, jak ty věci dělá, když nemám tu podporu třeba rodiny. Hodně tam lidi zmiňují rodinu nebo partnera. A ono je potřeba počítat s tím, že když měním nějaký vzorce, když měním svoje vnitřní nastavení, že Logicky to narazí na okolí, který je na něco zvyklý. Pokud to okolí není naladěný, že taky se sebou pracuje, což zatím není mainstream, tak to narazí prostě na jejich realitu a nemusí se jim to líbit a narazí to o to víc, čím víc my se snažíme změnit třeba je, čím více je to snažíme jako si to nějak jako vnutit nebo, nebo dát najevo, že my jsme teď objevili tu správnou cestu a, a to je ta jediná. A tím vlastně dáváme nepřímo najevo, že ta jejich je třeba špatná, že to úplně není ono, tak uh, v ten moment to prostě naráží o něco víc, a, uh, ale je potřeba prostě s tím počítat, že se to stane nevyhnutelně. A zase uh, bych doporučila, uh, nemusí se hnedka dělat jako nějaký velký kroky, velké, uh, já nevím, odchody z práce, ukončování vztahu, ale postupně v tom každodenním životě si právě. Uh, ukotvovat tu hodnotu v sobě, protože v momentě, my, kdy my uh, si víc a víc dovolujeme žít podle sebe, tak uh, nutně se to potom projeví i právě i v tom vztahu, i v tom, že v těch uh, Řekněme, krizovějších situací, kdy na straně někdo hodnotí, kritizuje, tak jsme klidnější a klidnější a už máme třeba menší a menší tendence se obhajovat nebo vysvětlovat. A uh, jenom prostě s klidem sdělujeme: Hele, takhle to mám já a je v pořádku, že to takhle nemáš, ale já tou cestou stejně půjdu. A to třeba není ze dne na den, ale, um, ale vychází to z toho, že že kruče po kručku uh, podporuju v sobě. Sama v sobě tu, tu sebehodnotu, nenechávám překračovat ty svoje hranice. Uh, no, takže zase začít jako u sebe v té v malé každodennosti. Nečeká hnedka, že to musí být ze dna na den. A je prostě potřeba počítat s tím, že uh, že třeba dojde i k nějakému přerušení nebo uh, nějakému oddělení třeba v těch vztazích, nějakému vzdálení se a nepochopení, uh, ale to je v pořádku. Jako my tady nejsme pro pro ostatní lidi, proto, aby jsme uh, nějak uh, naplňovali jejich očekávání. Uh, ať už jde třeba právě o ty peníze, nebo prostě o, uh, o to, co v životech, v životech, v životech děláme. Um, ale jsme tady prostě proto, abychom žili ten svůj život, tak jako potřebujeme my žít. To neznamená, že budeme jako necitliví, to, to rozhodně ne, ale uh, je si pořád to svoje, s tím pochopením pro druhý. A Co třeba v případě, uh, když jsem člověk, který dokáže tu hojnost do svého života přinést, nemám s tím absolutně žádný problém. Ale na druhé straně jsem takový uh, ten chronický utraceč peněz, který prostě musí pořád něco nakupovat, uh, dělá si tím radost, že utrácí peníze, až třeba utrácí víc, než vydělává. Vydělává hodně, ale utrácí ještě víc. Uh, co si myslí, že je zatím zase za tou potřebou neustále si něco kupovat? No, uh, ono obecně peníze mají rády, když, se, když jsou v oběhu, když nejsou někde uh, prostě ukládaný uh, a jako šetřený uh, někde bokem v šuplíku, ale jsou prostě rády, když se můžou hejbat, takže za mě určitě investice a um, kupování, nechci říkat jako zbytečností, to ne, ale prostě investice do sebe a točení těch peněz uh, je v pořádku. Uh, samozřejmě um, nevím, jestli to asi není úplně to, na co se ptala, pokud jde o to neustále jako utrácení a třeba i překročení té hranice, že utracím, utratím víc, než vydělám, tak ono je vlastně úplně jedno, v jakých jsem částkách, ale je tam to nastavení, že vlastně není v pořádku ty peníze mít. To znamená, já potřebuji je všechny rozfofrovat, aby náhodou u mě třeba nebyly, abych nebyla ta bohatá, nebo abych, protože je tam třeba panika, že nevím, nevím co s tím, co, co, co by se stalo, kdybych je měla na účtu, co by na to řekli třeba ostatní, tak se vlastně neustále cyklím v tom kolečku, že mám, nemám, mám, nemám. Takže na tomhle je potřeba zapracovat a zpravit si vlastně to svoje nastavení, ten pocit, jaký to je, když ty peníze u mě jsou, co by se stalo, kdybych, nebo jaká třeba hodnota je OK už utrácet, jaká ještě není OK, jak se ohledně sebe cítím, když uh, utrácím, uh, co vlastně to pro mě znamená, ten pojem uh, utrácet. Um, no, takže zase, zase se ptát sebe na otázky a, a dívat se prostě dovnitř, jak to, jak to mám. Já jsem se vlastně na tuhle otázku ptala hlavně proto, že mám takový konkrétní příklad. Jedna moje známá uh, byla velmi nešťastná ve, ve svém vztahu nebo celkově ve svém životě a právě si to, ten ten svůj, to svoje dne, úplně, ten svůj den neúplně naplněný život kompenzovala tím, že utrácela. Přišla jsem k ní na návštěvu a říkala mi, no dneska mi prostě někdo úplně strašně zkazil náladu, tak jsem se stavila v Pandoře a koupila jsem si tyhle šperky, které vůbec, vůbec nepotřebuju. A vlastně já jsem na to koukala úplně, jsem si říkala, to je fascinující, že někdo vlastně tohle dělá, ale potom jsem si to převedla do toho, že já, když jsem třeba měla špatnou náladu dřív, tak jsem si dala něco sladkého a v tom to vlastně ve mně vlastně jsem pochopila tenhle vzorec toho chování, že už je to i potom určitá jako forma závislosti, zvedat si náladu, nedokážu si ji zvednout jinak, tak si ji zvednu tím, že si koupím nějakou věc, kterou vlastně vůbec nepotřebuji, ale to takový momentální dodání toho dopaminu. Rozhodně. Ono obecně peníze nebo skrze peníze si vlastně naplňujeme nějaké potřeby. A samozřejmě záleží, jak třeba nenaplněný je máme, nebo je, jak jsme schopní si je, jak zesky řekla, jako dávat sami. A někdo to má tak, že právě potřebuje to skrze věci, skrze to nakupování, to utrácení. A někdo to má tak skrze to, že ty věci naopak koupí. Že vlastně, jo, takhle to měl třeba táta, že prostě schraňovali co nejvíc k sobě a někdo má tu tendenci naopak je prostě co nejvíc pouštět do toho prostoru, ale ten, ta vlastně je to to samé, dvě strany, ty stejné mince. Je tam ta nezdravá, nezdravý stav, že si ty potřeby nedokážu naplnit sama a kompenzují si to skrz peníze. To je, to je hodně zajímavý, protože teď jsme vlastně připomněla i zase jinou mojí známou, nechci konkrétně jmenovat, ale vlastně ta už od té doby, co, co jí znám, tak měla v bytě vyhrazenou místnost, kde vlastně schromažďovala oblečení. Ona každý ráno chodila nakupovat do second, second handu teda, ale nakupovala tam neustále oblečení. I když neměla děti, tak nakupovala dětský oblečení, prostě jakýkoliv oblečení a vlastně celá místnost byla zabraná jenom oblečením, prostě komínkama oblečení a e, nikdy jsem to jako nechápala, proč to dělá, protože to nikdy nemůže unosit, ale prostě každý den chodila a nakupovala to oblečení. Tak zřejmě tam asi taky bylo něco podobného, co si teď zmiňovala. Mně se tím připomněla ještě vlastně jednu věc, na kterou, jsem, kterou bych chtěla zmínit. A to je, že peníze si hodně spojujeme s pocitem moci, s pocitem kontroly. A to se taky myslím, že může být vlastně vzorec, který se opakuje u takovýchhle těch lidí. Protože nebo je dobrý si zase zvědomit, jak to mám já s tou mocí. Protože často lidi, kteří peníze nemají, kteří se třeba cítí být chudí, tak se pohybují v roli, řekněme, oběti nebo takový bezmoci. A nevždy je to samozřejmě vědomí, nebo že by to tak chtěli mít, ale je tam tahle ta energie. A ty peníze mají ten, nebo nám dávají ten pocit toho, že jsem u té moci, že jsem u té kontroly, že si můžu teď vlastně změnit tu realitu tím, že třeba něco koupím, že do něčeho zainvestu. A lidi, kteří se cítí být bezmocný, cítí se třeba být v té pozici, té oběti, tak uh, nejsou schopný vlastně převzít tu moc, převzít tu zodpovědnost za svůj život. ne, že by nebyli schopný. momentálně jim to třeba nejde, každý toho je schopný, ale mm, ale tím pádem ty peníze třeba nechtějí z tohle důvodu, protože mají strach mít tu moc, mají strach mít uh, vlastně uh, být u toho kormidla, toho svého života, protože je samozřejmě mnohem jednodušší uh, u něj nebejt a svalovat. Uh, ty věci, které se mi dějí na okolní svět, na okolní lidi, na okolní situace. Ale to samozřejmě není není dlouhodobě nějak jako tvořivý prostě. Takže začín, začít u toho dovolit si být vlastně mocná, dovolit si převzít tu zodpovědnost za ten svůj život, protože tím zase pozvu ty peníze do, do svého světa, do, svý, do svýho života, protože jsou jed, jedním z aspektů, jakým já vlastně mám tu kontrolu nad svým životem. Teď, zase, když jsem tě poslouchala, tak mi úplně vyvstala taková vzpomínka a zároveň i otázka, protože manželův tatínek vždycky říkal: Nejsme tak chudí, aby jsme museli dělat, že jsme bohatí. A vlastně je to naráželo na to, jak spousta lidí, kteří si třeba nemohou něco dovolit, tak si to koupí, ať už potom jim nezbyde úplně na jídlo, nebo si na to půjčí a dávají to na odiv. Teď, když třeba plásnu koupí si někdo drahou kabelku, která je v hodnotě jeho měsíčního platu a už mu nezbydnou další peníze, nebo nosí různé značkové oblečení, i když na to zrovna nemá, a dává to na, musí to dávat na odiv. Čím to je, že právě spousta těch bohatých lidí to naopak jako nechce dávat na, na odiv těch, kteří žijou v té hojnosti, řekneme, když se bavíme o hojnosti. Naopak nechtějí, aby to o nich lidi věděli a někdo jiný zase, kdo v té hojnosti nežije, ale asi si přeje v ní žít, tak se snaží vypadat tak, jako že v ní žije. Já to vnímám, že je to zase znovu zmiňu, nebo s tím, co už jsem tady zmiňovala, že to souvisí s tou sebehodnotou, že vlastně někdo si uh, tu svoji hodnotu spojuje s věcma, s, s zážitkama, který se dopřává uh, a někdo, kdo už, řekněme, má ten vztah k penězům víc v lehkosti, tak ví, že o tomhle to není a nepotřebuje to tím pádem dávat na odiv. Někdo třeba, jo, pořád to ještě třeba žije, ono totiž nejde o tu hranici, jo, protože může to být někdo hodně bohatý a stejně to má, nejde o tu hranici, v jaký finanční se to pohybuje, spíše o ten vzorec jako takový. Takže znova bych to spojila prostě s tou sebehodnotou. Dávat si pozor na to, že i když třeba začínám vydělávat víc a víc větší částky, tak nespojovat svoji hodnotu, jako nesklouznout do toho, abych se v tom zaciklila, že spojuju si svoji hodnotu s tím, co si za ty věci kupuju, nebo že vůbec mám peníze. Moje hodnota vlastně vůbec nesouvisí s penězi. Ty jenom jako odrážejí. To je hodně důležitá, důležitý bod. Jak tedy najít rovnováhu v tom přijímání a dávání, ať už se to týká vztahu, anebo ať se to týká právě té práce nebo podnikání, toho, co do toho dávám a to, co mi to přináší? Jak v tom najít balanc? Hmm. No, tohle bych řekla, že je taky cesta, taky hodně souvisí s tím, jak vnímám sebe, jak, jak vnímám svoji hodnotu. Takové jako cvičení, nebo to, co bych doporučila, jak jsem postupovala i já, bylo, že uh, si dovoluju přijímat, protože my často nemáme zase takový problém uh, s dáváním ne třeba tolik peněz, ale s dáváním třeba pozornosti. Uh, zvlášť my ženy se rádi rozdáváme, až, až sami nemáme z čeho dávat. A uh, je velký, uh, velká, velký úkol pro nás si dovolit vlastně dostávat, přijímat uh, a mm, Může to být přijímání právě pozornosti od partnera, přijímání toho, že si dovolu třeba vidět krásu prostě v té přírodě, v maličkostech, že dovolu ocenit ten život, který mám, že vůbec žiju, že mám tělo, který funguje, ať už jakýmkoliv způsobem. Dovolit si prostě oceňovat a cítit vděčnost za to, za věci, které každý z nás v životě má. A tím vlastně si dovolit je jako přijímat, spravit si to, že můžu přijímat, a nespojovat si zase tu uh, svoji hodnotu s tím, že musím něco dělat pro to, abych mohla přijímat. To znamená snažit se um, vidět uh, nebo mít tu děčnost v těch věcech, pro které nemusím nic dělat. Jo? Jakože ne, že jsem hezky uklidila, manžel mě za to pochválil, tak jsem vděčná, ale. Uh, Mít třeba nejlepší je to na té přírodě, jo, protože ta po nás nic nechce, ta je pro nás sotvařeno náročí pořád, takže tam se ta, ta vděčnost prožívá nejlíp. Ale prostě soustředit se na to, abych si nespojovala to, že dostávám jenom tehdy, když dávám. Dovolit si prostě být v tom stavu, kdy můžu přijímat jenom za to, že jsem, protože to stačí. Tak to hezky navazuješ na moji další otázku. Uh, protože jsem se chtěla zeptat, je to vlastně věc, kterou jsem si v sobě taky hodně řešila, a toto, to, jestli vlastně ta hojnost, a to jak vyděláváme a kolik vyděláváme, závisí na tom, jestli jsme žena nebo muž, nebo ještě přesněji, jestli jedeme na mužském nebo ženském principu. Já jsem totiž velmi dlouhou dobu jela na spíše vlně mužské energie, když jsem byla hodně soutěživá, hodně jsem jela na výkon a měla jsem pocit, že když se přesunu spíš na tu vlnu, Té pasivity, která je vlastně příznačná pro tu ženskou energii, takže přestanu vydělávat peníze. A vlastně to tak ve skutečnosti nebylo. Nic, nic se vlastně nezměnilo, co se týče té hojnosti, dá se říct. Uh, myslíš si, že to hraje roli, jestli jsme muž nebo žena, nebo jestli jsme žena, která jede na mužské energie, napak muž, který, který jede na ženské energii? Jo, rozhodně bych řekla, že to hraje roli. Uh, jak jsem vždycky řekla, tak to pro mě souvisí ani tolik s tím pohlavím, jako s tím, uh, jak to máme vnitřně nastavené s těma energiemi, protože my každý máme i mužskou, i ženskou energii v sobě. A je otázka, jaký máme v rovnováze, nebo ze který jednáme. A pro nás jako ženy uh, vnímám důležitý si překliknout v sobě to, že... Um, protože ženská podstata nebo podstata ženské energie, uh, já nevnímám, nebo vnímám, že to slovo pasivní může být malinko zavádějící, že je to spíš bytí a ta mužská je spíš dělání. A obojí je v pořádku, obojí může být v různých třeba chvílích života cesta, ta správná. Uh, ale uh, pro nás ženy právě vnímáme jako důležité překliknout si to, že uh, být stačí, že nemusíme dělat, ale že stačí uh, to být a že i tehdy máme tu hodnotu. A i v tom podnikání se dá jet uh, tím způsobem. Neznamená to, že bychom nedělali vůbec nic, jsou samozřejmě chvíle, kdy to dělání potřebujeme zapnout, ale uh, překliknout si v sobě to, že ty peníze nepotřebuju, abych pro ně něco uh, dělala, abych pro ně dřela, uh, že stačí. Dovolit si právě být, být sebou. A to my ženy, když se do toho ponoříme, tak umíme skvěle, ale potřebujeme vědět, že nám to stačí. Takže takhle. Co se týče tedy podnikání, toho, nebo nejenom podnikání, ale spíše toho, jak si vlastně nastavit tu svoji cenu, tak já sama jsem zažila právě při naší spolupráci, protože my jsme se seznámili tak, že uh, si vyrábila hrnečky na můj e-shop, uh, který byly strašně úspěšný a já jsem vlastně na tebe přišla, takže na mě vyskočil tvůj vesmírný hrneček na Instagramu a strašně mě, mě to zaujalo. A uh, když jsme spolu spolupracovali, tak jsme řešili cenu toho hrnečku. A pokud si správně pamatuju, tak ty běžně hrneček prodáváš za 790 korun, nebo tak nějak, jak který. A já jsem... Uh, to si přesně pamatuju. Byla jsem na procházce s Maúčkem ve Stromovce a psala jsem ti na Instagramu, za kolik to chceš teda prodávat. A ty jsi mi napsala, že tvoje cena je 790. A já jsem to a říkám, to je celkem vysoká cena, ale OK. Asi ví, prostě, proč takovouhle, takovouhle cenu za ten hrnek dává. My jsme ještě část toho dávali potom na nějakou nadaci, část to je samozřejmě DPH, něco jsme si rozdělili mezi sebou. Že ve výsledku zase a ještě jako materiál, takže ve výsledku zase jako ti z toho nezbyde tolik, ale samozřejmě ten člověk, který se na tu cenu podívá, tak si řekne, to se zbláznili a má pocit, že vlastně celá ta částka jde za tebou. A bylo zajímavé sledovat ty reakce na cenu vlastně tady toho produktu, protože si udělal 150 hrnečků nebo něco kolem toho, a ty hrnky byly během dvou hodin vyprodaný, spadnul nám málem e-shop nebo možná se i jako nějak zabrzdil a ty hrnky byly hned pryč. A myslím si, že kdybychom nastavili i dvojnásobnou cenu, tak se třeba prodejí o půl hodiny později ale potom se tam objevily komentáře typu, že by celá částka měla jít na charitu nebo že jiní výrobci keramiky prodávají daleko levněji hrnky a že teda jak si můžeme dovolit vlastně prodávat hrnky za takovou cenu. A ty jsi tam vlastně hezky vysvětlila už si přesně nepamatuji, co jsi tam psala, ale v nějakém komentáři si tam vysvětlila, že tohle je prostě tvoje cena a bylo vidět, že si za ní stojíš. Myslím, že pro spoustu lidí je právě těžký si stanovit tu svoji cenu, hlavně proto, že mají strach z toho, co si o nich ostatní pomyslí. Jak ty jsi to dělala s tím, když jsi stanovovala tu svoji cenu? Měla jsi strach z toho, co si budou ostatní myslet? Nebo měla jsi pocit, že je to neetické si za vlastně hrneček účtovat tolik nebo za jakýkoliv jiný produkt. A co bys poradila lidem, kteří se snaží najít tu svoji cenu? Hmm. U mě to byl nutno říct taky proces, nebylo to, že bych si zrovna nastřelila jako u prvního hrnečku takovouhle cenu, uh, protože samozřejmě jsem věděla, za jakou cenu se uh, prodávají obecně hrníčky a, a že to rozpětí je taky hodně veliký, kor třeba v zahraničí, kde ta ruční výroba je oceňovaná ještě mnohem víc než u nás. Um, nicméně uh, Ono je zajímavý vlastně pozorovat i pochody těch lidí, protože často, když vidíme vysokou cenu, tak neřešíme, co je za tou cenou, řešíme jenom to číslo a automaticky nám podle toho, v jaký finanční třeba zrovna úrovni se pohybujeme, naskočí, je to drahý, není to drahý. Ale vlastně kdo hodnotí, jestli je to drahý nebo ne, co to znamená jako být drahý. Za mě třeba drahost. Vnímám v tom, kde je obrovská marže. Ne, kde je vysoké číslo, ale kde je obrovská marže. Kdybychom nechtěli kupovat věci, které jsou drahé, tak myslím, že nikdo z nás by třeba nechodil do supermarketu, protože kdo ví, jaký marže mají supermarkety, tak by tam možná už nikdy nevkročil. Takže z tohohle úhlu já už se na ceny nedívám. Možná to souvisí i s tím, že podnikám, takže vím, jak se ceny stanovují, ale. Ono vlastně obecně, když se na něco dívám jako na drahý, tak já v sobě potom podporuju to, že, že si to nemůžu dovolit. Že, že je to někde nad mojí hranicí a soustředím se v sobě nebo v tom svém životě na ten nedostatek. To znamená, že nemám. A já ve svém životě nechci tvořit nedostatek. Já chci tvořit to, že mám. To znamená, změním úhel pohledu vlastně na tu cenu. Řeknu si, OK, to je něco, co si teď nekoupím, ale dávám důvěru tomu člověkovi, že ví, proč to dělá. Tak, jak to dělá, že si stanovil tu cenu. A, a já zase v sobě posilu tu důvěru, že a, mám takovou hodnotu, jakou mám, a že jsem schopná ji promítnout do těch cen. A to se mění s tím, jak já si tu hodnotu a, sama pro sebe měním, jak vlastně měním ten pohled sama na sebe. A, takže moje ceny začínaly mnohem níž, ale tím, jak jsem vlastně měla zkušenost s tím, kolik času, energie a, vlastně tvůrčí jako inspirace, tvůrčí energie mi, to nechci říkat bere, ale kolik tomu věnuju, tak jsem to začala promítat i do těch cen, to znamená, že jsem je začala zvedat. Navíc jsem se ještě v mezičase stala vlastně plácem DPH, který ty tady taky zmínila a který cenu obecně hodně ovlivňuje. no, takže a ještě jsem chtěla říct něco a to jsem teď samozřejmě zapomněla. Tak povídej. Nevadí. <laughs> Já teď, jak jsem mluvila o tom DPH, právě když jsem koukala i na uh, vlastně cenu toho tvýho programu, tak mě zaujalo, že tam máš uvedenou cenu uh, nějakou plus DPH, protože uh, to DPH nevnímáš jako, že je něco, co lidi platí tobě. A je asi vlastně dobrý to tam takhle rozepsat, aby ty lidi si uvědomili, kolik... Uh, Jakoby z toho jde k tobě a kolik ty potom musí zaplatit? No já vlastně i v tom programu mám jednu kapitolu věnovanou vlastně vztahu k daním, protože já, když jsem dělala tu keramiku, tak jsem si počítala vlastně před nějakým jako vánočním updatem toho e-shopu, kolik vlastně mám jako vyrobeno, kolik teda za kolik asi jako prodám, jak to nacenit. A najednou jsem si spočítala, kolik dám za to DPH, za ten měsíc těch svých tržeb a úplně se mi protočily panenky a říkala jsem si, ty varu, tak já tady vydělám prostě nějakou částku a takhle jenom prostě 21% dám státu jakoby za nic. Co? Jasně, že tady žiju v tom státě, ale z toho pohledu, prostě, který jsem v ten moment měla, tak mi mě to přišlo úplně jako nadstřelený. A ale zjistila jsem vlastně, že mě to nesmírně ovlivnilo ten můj vnitřní postoj k tomu, že já najednou jsem měla pocit, že já nechci ale vydělat tolik, protože pak budu platit velkou daň. A to je zase další omezení hojnosti. A on, ten život funguje tak, že my když pracujeme na tom vztahu k penězům, k té hojnosti, tak on se u nás postará takovým způsobem, že je úplně jedno, jaká by byla daň. I kdyby byla 99%, tak ten život se o mě postará tak, že já prostě budu mít to, co k tomu životu potřebuju. Bez ohledu prostě na to, jaký jsou ty daně. Ale je potřeba si srovnat ten vztah k těm daním a, a k těm penězům. No. Mně se hodně líbilo i, jak jsi tady mluvila o tom, co je drahá věc, tak si říkala, že to je to, na čem je vysoká marže. A, a já se musím, musím přiznat k tomu, že když zjistím, že na něčem je opravdu velmi vysoká marže, tak je pro mě potom daleko těžší si to dovolit. Protože takový příklad, když se mi jednou, když si při jedné spolupráci stalo to, že jsem dostala nějaké produkty, nebo měla jsem mě je zapůjčený na to, abych s tím dělal nějaké recepty a omylem místo dodacího listu mi přišel uh, prostě seznam těch věcí s jejich nákupní cenou. A já jsem viděla, jakou obrovskou marži na těch věcech, které já třeba jsem uvažovala nad tím, že bych si i koupila. Teď jsem viděla, jakou ten prodejce na tom má marži. A mě úplně přešla chuť si je koupit, protože jsem viděla, jak je to nadstřelený. Jako, když se bavím s lidmi, kteří prodávají různé věci nebo mají e-shopy, tak ta marže se pohybuje kolem 20-30%. A tady byla třeba 70%. A já jsem z toho byla úplně v šoku. <laughs> a pak vlastně jsem úplně zájem si o to si tyhle věci kupovat, protože to pro mě bylo drahé. I když ve výsledku ta věc stála třeba 2,5 tisíce, Mám daleko další, dražší věci než za 2,5 tisíce, ale když jsem tam viděla tu obrovskou marži, mi to prostě přišlo předražené. <laughs> takže to je zajímavé. To je právě ono, že my mm, neumíme často posoudit, a tady nevím, jaký by byl případ tenhle ten konkrétní, nebo tyhle tý konkrétní firmy a toho jeho tvůrce, ale uh, na tom hrníčku třeba, byste to tady hezky popsat, jo, že pro mě třeba hodina mýho času má úplně jinou uh, hodnotu, než uh, Třeba zase někoho úplně jiného, který by si třeba dal dvě stovky za hodinu, a já si dám třeba pětistovku, nebo v čase to můžu zvednout ještě vejš. A to se promítne logicky do té marže, ale není to vlastně ničím jakoby odůvodnitelným, nebo odůvodnitelný až na tu hodnotu, jak kdo vnímá sám sebe. A to je něco tak niterního a subjektivního, co se prostě aspoň za mě nedá. Nedá se to srovnávat s konkurencí, nedá se to prostě porovnat někde na trhu, protože to je to je něco, jak já vnímám sama sebe. A e, zároveň m, to funguje ještě tak zajímavě, že já vlastně, kdybych se dala cenu, se kterou nejsem v pohodě, ať už by byla nižší nebo vyšší, tak e, z mojí zkušenosti se to odrazí v těch prodejích. To znamená, já i kdybych se dala, e, kdybych třeba vnímala prostě, že cena a hrničku. Jak, jako bych ho měla dát podle třeba nějaký konkurence, je třeba pětistovka, ale věděla bych, že s tím nejsem v pohodě, že bych chtěla víc za něj, ale už mi to přijde jako, že už je to moc, že by to třeba ty lidi hodnotili, kritizovali, nekupovali, tak ho dám teda tu pětistovku. No tak sice to možná budou kupovat, ale já za nějakou dobu budu tak vyšťavená a vlastně se bere mi to tak, takovou radost z té tvorby, nehledě na to, že třeba nebudu mít na nějaké další investice do toho podnikání tak, že mě to vlastně vyšťaví a nebudu v tom moc dlouhodobě udržitelně pokračovat. Naopak, zase když to vemu tak, že bych si dala tu cenu vyšší, než jak já vlastně vnímám tu svoji hodnotu a třeba dám ji vyšší, protože jsem to viděla u konkurence, tak se mi to nebude prodávat, protože já sama vnitřně nevyzařuju vůči tomu životu, že je to pro mě v pohodě, takže to ten život odrazí, že se to nebude prodávat. A že jsem chtěla doplnit uh, jednu věc, na kterou jsem si vzpomněla vlastně předtím, a pak jsem ji zapomněla, uh, tak to je to, že my vlastně ne, mm, nemáme tu možnost rozhodnout, není to vlastně v naší moci, ani naším úkolem, uh, rozhodnout, co má pro ostatní lidi hodnotu. Protože, uh, když to zase uvedu na tom hrníčku, tak uh, reálně prakticky hrníček má uh, prostě hodnotu, já nevím, Prostě z něho piješ, na tom nic víc jako není. Takže dvě, tři stovky prostě, jo, to jsou náklady plus třeba práce na, na nějakou jako výrobu, ale uh, to přece není to, proč my si kupujeme věci. My si je nekupujeme jenom pro, pro nějaký praktický účel. Uh, tu hodnotu nám dodává prostě i to, jak se cítíme s tou věcí v ruce, jak, uh, jaký užitek nám prostě dává, já nevím, uh, jako skrz ten emoční prožitek, jak vlastně uh, nás třeba podporuje v, v tom životě. Jo? A to jsou věci, které jak chceš ohodnotit. To nejsou jako náklady reálně vyčíslitelné. Uh, a tady jsou na trhu věci, které prostě jsou úplný nesmysly, ale lidi to oceňují obrovskými částkami. Jsou prostě třeba jako pelíšky prostě pro zvířata. Jeho zvířat je úplně jedno, jaký je má pelíček, jestli je načančanej, chlupatej, barevný. Je to úplně fuk, ale pro nějaký lidi to má hodnotu. A my vlastně, když vyrábíme ty věci, nebo tvoříme to jedno, jestli vyrábíme rukama nebo nějak jinak, tak vlastně naším úkolem není rozhodnout, jestli to má pro někoho hodnotu nebo ne a jakou, ale jestli pro mě to má hodnotu. Pro mě. Takže. Tak to zrovna hezky ukazuješ i příklad na téhle skleničce, protože tohle není úplně běžná sklenička, kterou bych si jen tak koupila plazní každý den, ale je to speciální sklenička od ze sklářství Rykl, kterou dostávám vždycky jenom k narozeninám. Mně se hrozně tyhle skleničky líbí, ale sama bych si ji nekoupila. Je to prostě taková speciální věc, kterou když někdo neví, co mi má koupit a chce mi něco hezkého koupit, tak mi prostě koupí tuhle skleničku, kterou já mám jako něco speciálního, která pro mě má tu hodnotu. A já bych chtěla jenom doplnit, teda, jak jsem mluvila předtím o tom, kdy jsem se ke mně dostaly ty uh, nákupní ceny potom to pro mě bylo moc drahý, tak přesně mluvím o té hodnotě. Já jsem to asi úplně nevysvětlila, ale já nemám problém s tím si koupit Tady třeba, nevím, tahle sklenička, vyrobitý může být. netroufám se ani říct, ale myslím si, že to určitě není 15 korun, za kterou se prodává. Bude to třeba, jako nevím, fakt, ale určitě to nebude ani polovina z té ceny. Ale tohle byl případ vlastně e-shopu, který to od toho výrobce koupí a potom to sám prodá ještě o 70% dráž, než, než je ta cena. A tam já i tím, že vlastně dělám to samý, prodávám taky věci, přeprodávám, tak vím, že ta hodnota toho, co já udělám, není zas taková, abych si na produkt, který musí dát strašnou spoustu práce vyrobit, tak abych já si tam tu svoji přidanou hodnotu těch 70% dávala. A to mi prostě přijde jako předražený za to, že oni mi to jenom přeprodají. Takže v tom jsem to myslela. Ale potom jsou samozřejmě věci, které se vyrábí za úplný jako minimum, ale potom se prodají daleko dráž a přesně v tom je ta hodnota pro toho daného člověka, takže to jsem chtěla jenom dovysvětlit, že nemám problém si koupit něco co pro mě tu hodnotu má, ale mám potom problém platit někomu za něco, co pro mě ta jeho práce, kterou udělal, vážím si ji, ale nemá pro mě hodnotu těch 70% z toho produktu, který vyrobil někdo jiný. No, ono je v tom jako velký hraní si s, i s těma částkama, jo, protože třeba kdyby ta sklenička stála 300, tak pro někoho nemá tu hodnotu, protože vlastně tu hodnotu vnímá skrze peníze a necítil by se tak dobře, že si ji koupil, jo, jakože přijde to potom jako levný produkt. Zatímco, když si na někdo třeba Nasadí těch 70% a vyjde to na 15% za skleničku, tak najednou už je to, uh, prostě mám něco speciálního, stálo to tolik peněz. Uh, byť to reálně jako tu hodnotu nemá. Um, a to jsou věci, které potom třeba je ovlivňují ten prodej. No. A já vím, že se ještě ptala, jak si třeba ceny volím já, nebo jak, jak nad nima uvažu. Tak já zrovna i v tom programu, jako jedno z mnoha těch cvičení, tak mám uh, jedno dobrý který někdy používám a používala jsem ho třeba právě i na to, jak nacenit ten program. Uh, a to je to napsat si uh, ceny, vlastně na kterýma uvažuju na nějaký papírky, Doporučuji tam třeba dát cenu nějakou jako nižší, kterou vnímám jako, že to je fakt jako málo, pak nějakou takovou střední, kde jako uvažuju, že to by možná mohla být cesta, ale ještě to není jako úplně ono. A pak se tam dá třeba jako cenu, kterou si říkám, ty, to by fakt bylo super, kdyby za tolik se to prodávalo, ale ještě se na ně úplně netroufám. Případně se doplní třeba ještě několik dalších. A ty papírky se otočit vzhůru nohama, dát si třeba na zem a postupně si stoupat na ty papírky, tak samozřejmě, že nevidím tu cenu, jo, je vzoru nohama, a stoupat si na ně a vlastně uvnitřnice a cítit, jakou, jaký pocit cítím, když stojím na tom konkrétním papírku. A potom si je otočit a vlastně vnímat, který, na kterém papírku jsem se cítila jak. Jestli jsem se na tomhle cítila, to je prostě cítím dají těžkost a prostě to, to bere mi to energii. Tady jsem se cítila, jakože, že je to fakt jako dobrý, tohle chci, to je to ještě jako šťavnatý, prostě to, tohle jako je pro mě dlouhodobě, to mě baví a podle toho vlastně tu cenu potom upravit. Takže jako jet hodně podle pocitu může být někdy nápomocný, protože vyznat cenu v tom, jak to jako nacenit, jaký ceny má konkurence, jak vlastně si ocenit tu svoji hodinu, může být někdy strašně těžký. Ale když v tom cítíme ten pocit a nevidíme to číslo před sebou, tak nám někdy dá prostě strašně moc. To si myslím, že až to budou poslouchat nějací hodně racionálně zaměření lidé, tak asi budou uh, si klepat na čelo, ale já samozřejmě chápu, uh, co tím myslíš, a nemusím se ani uh, dávat papírky na zem, prostě se dokážu nějak na tu cenu nacítit. Uh, jak si myslíš, že nebo myslíš, že je důležité těm lidem, potenciálním zákazníkům, Vlastně vysvětlovat nebo obhajovat tu cenu, aby pochopili, za co vlastně platí. Protože já mám příklad, teď třeba granoly. Vydali jsme cukrfří granolu, která se cenově pohybuje úplně někde jinde než normální granola. A když někdo půjde do obchodu nebo se jenom podívá vlastně na tu granolu, tak uvidí vysokou cenu za cukrfří granolu a velmi nízkou nebo nižší cenu za tu klasickou. A to je vlastně to první. Co uvidí, a možná, že přesto už dál ani se nebude o to zajímat. Takže já jsem vlastně zjistila, když jsem takhle dala Ventu Granolu, tak o ní nebyl takový zájem. Ale až když jsem vlastně vysvětlila, proč ta cena je taková, jaká je, tak ti lidé to pochopili a najednou ji začali kupovat a jsou z ní nadšení. Ale vlastně, když viděli jenom tu cenu, tak nechápali, proč by za to je to tím jenom, že je tam cukrflí napsáno, nebo čím to je. Ale když těm lidem vysvětlím, že ty ingredience, které tam jsou, tak jsou prostě, jsou to ořechy, není to založený na ovesných vločkách, které tam třeba vůbec nejsou a které jsou levné. Každý ví, že ořechy jsou drahé a když se ořechy kupuje, tak. Prostě s tím jde do toho, že budou dražší. A tohle jsou vlastně jenom ořechy, je to leofilizovaný ovoce, který je taky drahý. A vlastně, když vysvětlíš, že v tom jsou drahé ingredience, a taky vysvětlíš to, že ale tím, že tam jsou jenom ořechy, tak ji nepotřebují sní stolik, takže vlastně ve výsledku si nenasypou půlku misky, ale jenom si to posypou, ten jogurt třeba troškou granoly a vyjde jim to na stejné množství snídaní jako u té klasické, tak to vlastně pochopí, ale ty si musela vlastně tu cenu vysvětlit. A já vidím, že v tomhle případě to byla potřeba. Máš pocit, že je potřeba těm lidem vysvětlovat, co všechno za tou cenou je, aby vlastně překonali ten první šok z toho, že třeba ta cena je na první pohled vysoká, i když ve výsledku tak nemusí být? Já bych řekla, že uh, asi bude záležet hodně produkt od, produkt, od produktu, uh, ale vnímám velký rozdíl mezi tím vysvětlit a obhajovat, protože uh, vysvětlit vnímám jako OK, hle, tady mám nějaký produkt, prostě má tyhle ty parametry, je to s ním tak a tak, a obhajovat znamená být spíš v té pozici uh, takový jako té oběti, nebo jo, toho, že já mám strach, že si to nebudete chtít koupit a prostě tak vám to tady teď obhajovat a vysvětlovat. To je jako jiný nejvnitřní postoj. Byť třeba na venek může ve slovech působit stejně, ale reálně si myslím, že nesmírně ovlivní právě ten prodej, ten náš vnitřní postoj. Um, takže u tebe to třeba zafungovalo, třeba by se to rozprodalo, jako rozprodalo i, kdyby to nevysvětlila, kdo ví, um, ale třeba já u těch hrnečků jsem to nikomu nevysvětlovala ani neobhajovala um, a vnímám, že obecně ta cena... Hmm, profiltruje tu cílovou skupinu, která si to kupuje, protože já nepotřebuji, aby u mě nakupovali všichni. Jo, třeba na ten balíček mi přišli, nebo na ten online program mě přišly reakce uh, od několika jako lidí, by těch nebylo moc, ale uh, vlastně proč to nenabídnu za mnohem nižší cenu, nebo dokonce ideálně zadarmo, když teda je to o hojnosti a přece uh, bych měla chtít, aby hojnost měli všichni. Ano, já si to přeju pro každýho, ale to přece ještě neznamená, že budu dělat charitu, nebo že uh, Jo, že, že tam funguje důležitý element i toho, že když si někdo něco koupí, tak oceňuje ten produkt vlastně tím, že protože ty peníze získáváme tím, že vydáme nějakou svoji energii do práce, jo, do nějakého svý tvorby, za to máme peníze a potom ty peníze dáváme dál a tím oceňujeme zase energii a práci jiných lidí. A samozřejmě, že když si něco koupíme, do něčeho zainvestujeme, tak to vnímáme právě jako investici. Je to něco, co si já dopřávám, dovoluju a zároveň i oceňuji toho druhého člověka a vnímám tu jeho hodnotu, jako vidím, vidím tu hodnotu v tom člověku nebo v tom produktu, který si kupuju. Takže to je pro mě nesmírně mm, důležité jako vnitřní postoj a, a důležité uvědomovat si to, když právě něco kupuju. Vnímat tu rovnováhu v tom, že já, že já vydávám energii a tím oceňuji i toho druhého člověka. Co pro tebe znamenají sociální sítě, které, pokud tě někdo sleduje, tak ví, že jsou velkou součástí toho tvého podnikání, asi by to bylo daleko těžší, kdyby sociální sítě neměla. Na druhou stranu, jako každý, kdo sociální sítě má, tak asi i pro tebe to může být občas náročné. Co pro tebe ty sociální sítě znamenají a jak hledáš vlastně balans mezi tím, co ti berou a co ti dávají? No, jako rozhodně je to cesta, která měla hodně svoje nahoru a dolů, ale vnímám je vlastně jako nesmírně nádherný nástroj, ať už jako pro podnikání, nebo v mém případě spíš pro sdílení jako sebe, svého života, tím pádem pro inspiraci třeba ostatním lidem, ale i pro propojení se s ostatníma lidma. My bychom se třeba taky nepoznali, kdyby jsme nefungovali na sociálních sítích a takhle to mám s mnoho, mnoho dalšíma lidma. Takže to je pro mě důležitý element. Zvlášť když žijeme na té samotě, tak to je takové moje propojení s tím vnějším světem. A samozřejmě jsou tam chvíle, kdy si říkám, ty, to prostě nemám zapotřebí. Jo? Když třeba přijde nějaká a že jich teda nechodí moc, asi jako třeba u tebe ty kritiky nebo nějakých jako hejtů. Ale i tohle třeba vnímám jako skvělý nástroj zase pro sebe, pro svůj nějaký růst a vlastně mm, sledování jako svých emočních reakcí, nebo vlastně uh, jo, takových těch míst, jako do kterých mi to třeba píchne, uh, kde se třeba jako stotožňuji, ještě kde zase třeba vidím tu svoji hodnotu v těch nějších věcech, v tom, jak něco vypadá, jak se tváří a postupně to prostě měním tak, abych byla co nejvíc autentická. Takže to je skvělý nástroj v tomhle pro mě. Když se podíváme na množství sledujících v souvislosti s hojností, tak vnímáš, že čím víc sledujících, tím větší hojnost. Myslíš, že to i v takovémhle případě funguje, protože samozřejmě čím víc sledujících, tak tím potom i větší třeba kritika nebo různé negativní reakce. Chceš vůbec mít víc sledujících? Jo, to já nevím. <laughs> vnímám, že uh, asi počet sledujících to, nebo může ovlivnit samozřejmě množství ty kritiky, ale vnímám, že ta kritika může chodit, i když ty sledující nemáš, třeba když vydáš nějaký produkt a rozhodně to nevnímám tak, že mm, že hojnost souvisí s počtem sledujících. My třeba, když jsme měli ty dřevěný mesky, o kterých jsme tady moc nemluvili, ale byl to vlastně projekt, který my jsme z začátku spouštěli bez nějakého záměru, jako dělat Instagram, nebo vlastně v té době ani zas tak, jako, jako už fungoval, ale nebyl tak rozjetý, jako je třeba dneska, tak těch sledujících bylo minimum. A postupně samozřejmě narostly a narostla i ta hojnost, ale nevnímám, že rostla nějak jak se to říká, no prostě, jo, že by rostla ve stejný lineárně, jak se to říká, ve stejný jako přímce uh, spolu s těma sledujícíma. A vlastně i když nám ty sledující začaly stagnovat, protože jsme třeba jako neplatili propagace, už jsme jako nebyli tolik aktivní potom ke konci na těch sítích, tak ta hojnost byla pořád stejná, jako nikam neklesala, nikam neutíkala, takže uh, a, a znám třeba spoustu lidí, který uh, Sociální sítě nemají, nebo tam mají třeba desítky nebo jenom stovky uh, sledujících a pořád vydělávají jako veliký peníze. Takže mm, takže v tomhle souvislost nevidím, ale samozřejmě strašně záleží, jak se to kdo nastaví. Jestli někdo bude mít v hlavě to přesvědčení, že potřebují hodně sledujících, abych měla hojnost, tak. Uh, to tak bude mít a bude to tak žít. A samozřejmě potom záleží, co znamená hodně sledujících, protože je to jako s těma penězma. Když uh, mám deset, tak je to pro mě hodně z toho pohledu, když jsem jich měla tisíc, ale když jich mám deset, tak najednou mi přijde hodně dvacet, když jich mám dvacet, tak mi přijde hodně třicet a tak dál. A to samé je s těma penězma. Prostě je potřeba si ujasnit uh, to, co pro mě ty pojmy znamenají a kam vlastně jako mířím. Při tom našem rozhovoru mě napadl i dotaz na to, jak vnímáš konkurenci a jak si myslíš, jaký vliv by byl zdravý pro nás, by na nás ta konkurence měla mít. A napadlo mě to z toho důvodu, že jeden z předchozích podcastů byl se Stáňou, která dělá podnikání z pláže, a myslím, že vydávala nějaký program ve velmi podobnou dobu jako ty. A vím, že někteří tví sledující se tě právě na to ptali, že vychází uh, vlastně ještě jiný program a proč by se měli rozhodnout pro ten tvůj. A já vlastně si myslím, že pokud si někdo poslechl podcast se Stáňou a pokud si poslechne ten náš dnešní, tak naprosto pochopí, že ty uh, programy budou úplně rozdílné a přilákají asi různé, uh, různé lidi. Uh, co pro tebe ta konkurence teda znamená a co si myslíš, že, nebo co podle tebe by zdravě měla znamenat pro ty, kteří chtějí dosáhnout hojnosti? Hmm. Um, já bych určitě neřekla, že by konkurence měla hrát nějakou roli třeba v tom, jak si stanovujeme ceny, nebo nemělo by to být ten první krok, jak si stanovujeme ceny. Mělo by to vycházet, jak už jsem zmínila, z té vlastní hodnoty, z toho, jak vnímám sebe, jak vnímám svůj čas, svoji energii. A to samozřejmě třeba v čase roste. Uh, protože to může být naprosto rozdílný od toho, jak vnímá svoji energii, svůj čas konkurence, takže odtud bych třeba nezačínala tvořit svoje ceny. Uh, případně, kdybych se chtěla rozlížet po konkurenci, tak uh, nerozlížet se jenom v Česku, ale rozlídnout se i do zahraničí, byť třeba ty trhy jsou jiný, ale um, třeba pokud jde o tu keramiku nebo o ty rukodělné věci, tak v zahraničí to s tím oceněním funguje mnohem Jinak nebo, nebo výš těch rukodělných věcí. A, a mám pocit, že se to začíná pro, projevovat, prosakovat i tady k nám do Česka. A je to skvělé, protože a, jsme všichni lidi, ne, nehledě na to, v jakém státě žijeme. A, takže to vnímám jako fajn se podívat třeba právě i na ceny v zahraničí, než jenom tady v Česku. A, a jinak konkurenci. M třeba bych se na ně ani nedívala tím stylem, jakože mám tady nápad, který bych chtěla dělat, který by mě třeba bavil, ale tady už to dělá tolik lidí, tolik firm, že nebudu mít úspěch, tak budu si najít něco jiného. Tak tímhle tím stylem taky ne, protože jak si řekla, no, zmínila to tu stáňu, tak my jsme vypustili podobný kurz, dokonce i s podobným názvem, ale vlastně ten obsah vnímám jako že úplně rozdílný a i to vlastně naše esence nebo to, to jak jako život žijeme, jak vlastně fungujeme je třeba podobný, ale taky jsme jiný. a vlastně každému může sednout něco jiného a to platí o jakýmkoliv produktu, nejenom o online nějakým kurzu nebo programu nebo nějakým no, nějaký terapii, ale prostě o, o čemkoliv. Takže mm, takže brát si inspiraci, nekopírovat, ale rozhodně nějak se tím nenechat jako ovlivnit. Když se ještě vrátím k tomu, že žijete na samotě u lesa na Šumavě, tak jak jste prožívali vlastně období, které stále podle mě neskončilo, asi ještě dlouho neskončí, ty jsi o tom, o tom vlastně psala příspěvek, že lidé čekají na to, až se vrátí svět do normálu, ale on už se nikdy asi do normálu nevrátí. Tak jak jste to prožívali, jak to prožíváte teď a co podle tebe tahle uh, vlastně celá věc ukázala o, o společnosti dnešní? Hmm. No, já uh, vlastně nám, hmm, když, uh, když začala... Uh, pandemie, řekněme, nebo prostě celá ta situace v tom březnu někdy, tak my jsme se čerstvě vlastně měsíc, to bylo než, nebo když jsme se přesunuli do toho domu po tátovi, na tu šumavu, na samotu, takže náš začátek prostě pandemie byl najednou v novém domě na samotě a to byl samozřejmě velký dar, protože jsme nezažívali nic jako asi lidé ve městech, a to vlastně je doteď. I když vnímám, že je velký rozdíl třeba, jestli fungujeme v létě nebo v zimě, přece jenom ty situace se hodně jako lišej. Um, um, no a um, jsem za to velmi vděčná, že žijeme tam, kde žijeme. Um, I mi to ukázalo právě, že to není něco, co bych chtěla měnit do budoucna. Um, a co, co to říká o světě, nebo co, co nám to ukazuje, tak uh, já bych řekla, že to asi nejde úplně zhrnout do, do jedné věty, že toho je nesmírně moc. Ale spíš než na nějakou jako na nějaký vidnější svět bych se uh, snažila zaměřit vlastně vždycky na sebe. To, to, je vlastně způsob, jakým obecně žiju celý život, že se snažím uh, vnímat ty věci tak, že si je vztahuju na sebe, uh, co mi to dává, co mi to ukazuje právě o tom, jak já smýšlím o světě, uh, jaký třeba lidi uh, mám k okolo sebe, jak vlastně mám nastavený ty vztahy, uh, jak mám třeba nastavený i to podnikání. Uh, a vím, že prostě spousta lidí třeba stála před rozhodnutíma, který se mysleli, že třeba nikdy řešit nebudou. Um, a to si myslím, že je velký dar té doby. Uh, vlastně velký potenciál uh, změnit svůj život uh, k, nechci říkat k lepšímu, protože to takhle nehodnotím, ale víc uh, k sobě, víc k tomu, jak ho chci. Ať už je to uh, nějaký přestěhování, se změna práce, uh, nebo nějaký lokace, nebo nějakého vztahu, když jsme právě byli zahřený třeba s partnerem prostě dlouho doma a zjistíme, že to úplně není asi ono, tak vnímám prostě, že to je ohromný potenciál pro změnu. Samozřejmě změny můžeme dělat kdykoliv, ne, nemusíme na, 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 jako s tím čekat na nějakou pandemii, ale ale tohle je opravdu jako extrémní potenciál pro změnu. A vnímám to i tak, že Vlastně ten život a ta doba obecně svědčí všem a podporuje všechny, kdo se vlastně rozhodnou vykročit tou cestou víc a víc k sobě, protože vlastně mám pocit, že to je to, co po nás ten život chce, aby jsme nějak neřešili, jako jak, jak ten život změnit nebo jako to, co mám tady udělat, ale spíš se vnitřně rozhodnout, že, že, se chci, že chci ten život změnit, že chci udělat nějaký krok a, a ten život potom vymyslí líp, jak, jak nám ho změnit. Jednou z těch změn, které jste během pandemie udělali, bylo stát se cukr-free. Tak na závěr se chci zeptat, jaké to bylo a jestli v tom ještě pokračujete. Hele, bylo to úžasné. U nás to vlastně přišlo uh, ze dne na den, bych řekla, i když tě sleduju už dlouho, dlouho, kuchařku. Uh, ale uh, tak nějak jsme jako zařazovali třeba jenom prvky nějaký do, do toho života a my jsme vlastně, myslím, na začátku února, takže na konci zimy skoro uh, přešli na. Zcela, bych řekla, cukrfree. Ale my jsme to měli ještě tak, že jsme jako vegetariáni, nebo jako ne, ne, nejíme, nejíme maso, nebo občas teda ryby třeba, ale. Uh, v tom cukrflí vlastně tvým uh, pojetí ze začátku bylo hodně maso a takže toto to my jsme neměli, vačka teda jo, a bylo to na nějakou dobu úplně úžasný a potom vlastně přišla stavba, protože my na té Šumavě stavíme teďko a tiny house uh, a uh, začali jsme vlastně přestávat hodně v přírodě a tak, takže to ty možnosti, jakým, uh, jakým způsobem vlastně vaříme nebo připravujeme si to jídlo, tak se hodně zužily přestalo to být trošku jako priorita. Navíc k nám přijelo uh, spousta návštěv a já nevím, co to je za zvyk, ale spousta lidí vozí chleba na návštěvu, takže uh, jsme měli spoustu chlebu a tím se to úplně zvrtlo. A navíc jsme pak objevili žebřík, kde nemají vždycky cukrflí cukr, uh, dortíky, takže jsme začali jíst i ty klasické. A uh, můžeš vidět, že jo, i na mojí pleti, prostě, když jsem byla cukrflí, tak to bylo fantastický a pak se snadno zhoršila a, mm, a, rozhodně se k cukrflí, nevím, jestli stoprocentnímu, ale rozhodně se k, k němu budeme víc a víc vracet, až se zabydlíme zase na jednom místě. No, já jsem jenom chtěla dodat, že u cukrfny nebo u všeho uh, ta snaha o dokonalost je, říkáme, s čím nejčastějším zdrem selhání, je lepší to dělat aspoň trošku než vůbec. Každopádně jenom taková perlička, uh, co jsem chtěla říct, co nás vlastně, když jsme se potkali poprvé, tak nás hodně překvapilo. Hezky bylo to, že vlastně pozemek, který vy jste si pořídili, tak my jsme se na něm byli podívat už dávno, dávno předtím a uvažovali jsme o tom, že ho koupíme my, ale Adam z něj byl naprosto nadšený, protože součástí toho je i les a je to opravdu obrovský, je tam i potok. A když jsme se tam šli podívat, tak já jsem prostě cítila, že je to nádherný, ale že to není pro nás. Že prostě uh, si to najde svého majitele, který to ocení víc než než já, nebo než my. A přišlo mi potom strašně hezký, když jsme se potkali a vy jste řekli, že jste koupili nedaleko pozemek a pak jste řekli kde. A říká a není to tenhle ten s tím lesem a tady s tou loukou a s tou starou stavbou tam. A vy no, tak to bylo takový jako hezký, že... Si ten pozemek toho svého vysněného majitele našel. <laughs> jo, to bylo krásný, Já si pamatuju, že jsme seděli u nás vlastně u stolu a Adam vytáhl z fotky z toho dronu, vlastně z našeho pozemku a já úplně jsem koukala, co se to děje. Prostě je úplný zázrak. A e, vnímám to taky tak, že ten pozemek si vlastně vybral nás jako majitele, stejně jako my jsme si vybrali jeho a byla tam spousta nádherných jako synchronic, které se staly a no. Já vám každopádně držím, držím moc palce a sleduju to. Ty mimochodem sdílíš uh, i to, jak uh, vlastně pokračují ty práce tam u sebe na Instagramu. Tak pokud by to někoho zajímalo, tak určitě doporučuji. Veru, jaký jsou vaše plány do budoucna? Máš vůbec nějaký plány, nebo to prostě necháváš tak plynout? No, teďko je plán dostavit ten tiny house, aby jsme se tam na ten pozemek právě zmíněný mohli přesunout ideálně do zimy, než začne být hodně zima. A potom se uvidí, co budeme dělat dál. Nám obecně plánování moc nejde, protože mám pocit, že obecně ten vývoj teď je tak rychlej, jak v tom světě, tak na těch našich osobních úrovních, že. Že prostě plány, plány nefungují, takže uh, vždycky máme nějakou vizi, ta se třeba naplní rychleji, než jsme si mysleli, uh, nebo do ní skočí něco jiného, a tak se jde pořád dál, ale cítím, že zrovna to usazení na tom pozemku bude na nějakou dobu uh, poslední takhle radikální změna a uvidíme, co přijde dál, ale že bych nazvala nějaký plán konkrétním, to asi ne. Tak máme podobný plán, my tak jediný náš plán je teď přesunout se na Šumavu momentálně, protože už uh, během tohoto měsíce k tomu dojde, tak jsem z toho trošku nervózní a zároveň plná očekávání, tak se těším, až se potom budeme navštěvovat a budeme spolu chodit na cukrflý dortíky uh, do Ževříku. <laughs> tak jo, držím vám moc palce uh, a Těším se a věřím, že se budeme výdat často, takže se ani nebudu moc sloučit a děkuji ti za to, co pro nás všechny děláš. Já moc děkuji, Janíko, za pozvání a taky ti děkuji za všechno, co pro nás děláš. <laughs>